Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, u dalšího podcastu. Klasicky vás zdraví Úder na dvojce Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska máme rozkecáno, je to tak. Velko, napnul ramena a pojď nám říct, co, o čem se dneska budeme bavit. Máme Lukakua, který dal velmi zaujímavý rozhovor do Sky Italia. Ďalej nějaké aktuálne veci, čo sa týkajú posledných zápasov, hlavne teda Arsenal City. Potom tu máme nejakého Moratu, Barsu a s Dembelem, Conteho a vlastne kontrakt pre Llorisa, ale celkovo by som povedal, že Spurs. Ďalej Cavaniho, ktorý zostáva v United, Liverpool a myslím si, že niekde ešte určite sa zamoceme, pretože je toho hodne veľa, ale 10 tém oficiálne vypísaných. Takto na úvod, no a prvá téma je teda Lukaku na odchodu, ale to je tvoje, takže... OK. Sky Italia zveřejnila kompletní rozhovor s Lukakem, který byl natočen začátkem prosince. Nejsem se situací v Chelsea spokojený. Trenér se rozhodl hrát jiným stylem, ale nevzdám to, protože jsem profesionál. Kdyby Conte zůstal, zůstal bych i já. Ne, protože to jediné, na čem záleželo, byl můj kontrakt. Kdyby Inter souhlasil s mým prodloužením, nedělali bychom tento rozhovor tady v Londýně, ale v Miláně. Chybí mi Lautaro, pro něj bych na hřišti zemřel. Hrát spolu v Chelsea? Ne. Zůstaň v Interu, protože se tam jednou vrátím. Na světě jsou tři top týmy. Barcelona, Real Madrid, Bayern a Manchester United. Všichni o nich sní, to je bez debat. Doufal jsem, že do jednoho z nich po Interu zamířím. To se nestalo. Já si řekl, existuje jenom jeden další klub, kde si sám sebe dovedu představit a to je Chelsea. Fabrizio Romano k tomu dodal, Chelsea rozhodně neplánuje Romela Lukaka během ledna prodat nebo poslat na hostování. Klub má naprosto jasno v tom, že neodejde. Tuchel si s ním promluví tváří v tvář, aby si situaci vyjasnil. Ten United si tam jako vymyslel Luky, hej, že byste si nemysleli. Přidal jsem tam jeden týdním navíc, taky random. My jsme právě dosledovali zápas United Wolves, tak preto Luky to tam hodil. O tom potom. Velmi, já jsem ty vole ten rozhovor viděl a já jsem si klepal na čelo, že ty vole, jsi ty až taky kretén, alebo že myslíš to vážně, alebo jako, já jsem tomu popravdě fakt nerozumel, jakože on bol zranený, potom sa do toho akože nejako vracal, hej, nejaké minútky tam zbieral a on tam vydá taký rozhovor, akože on si neuvedomuje, čo on rozpráva. Že to bolo úplne akože, on keby tak trošku zaspomínal si na ten Milano, že no, bolo mi tam dobre, ale on ty vole takto ako povedal, ako keby akože úplne dehonestácia Chelsea. Jo, ja kam byť fanúšik Chelsea, som brutálne vytočený, ja nesnáším ho a vypískam ho 100% hneď, jak bude na stadion. Presne, akože to je... To je neuveriteľné, čo on tam akože povedal. Keby tam povedal nejaké veci, no, že Milá, že do Interu sa raz budem chcieť vrátiť, alebo niečo také, tak poviem si OK, hej, že proste to je ako normálna vec, niečo, keby také povedal. Ale ty vole, akože on, toto bolo úplne, Tuchelovi tam povedal, že nie je spokojný, že akým štýlom sa hrá, nevzdám to. A ako, ty vole, akože totálny kretén. Totálny, akože... Na svete sú tri top týmy, Barcelona, Real a Bayern a on tam ani tu Chelsea nepovie, a v ktorej je Chelsea víťaz Ligy majstrov, bojujú o titul a on ju tam ani nepovie a je v nej teraz. Ako to, ja tomu nepochopím. Je to tak. Neviem, aký máš na tý názor, Tino, skús nejako to. Ne, úplne stejné, ako tam není o čom, on je proste magor. A ja vôbec nechápu, proč niekto tyhle rozhovory akože dělá. To ti v ničem nepomůže. Řekni mi, jakože jeden důvod, v čem to Lukakovi pomůže? No asi možno, že ho mají fanoškové Interu radi. A fanoušci Interu ho mají v píči úplně. Úplně jedno, kámo. Nebo takhle. K čemu chceš, aby tě fanoušci Interu měli rádi? Reálně, Inter stejně nemá peníze, aby se vrátil. Je nereálný, aby se vrátil do Interu. To prostě je nemožný s jeho platem a s jeho cenou. No. Tady on se tam stejně nevrátí, takže k čemu tě budou mít fanoušci Interu rádi, oni stejně na tebe zapomenou. Dneska je tak rychlá doba, že prostě zapomenou na tebe. Teďka tam je Džeko a dávají góly stejně. Mm-hmm. Víš, jakože prostě zapomenou na tebe, on tam byl chvíli, on tam nebyl celou kariéru, není to jich odchovanec. Že by, víš, jako... Ale zase urobil titul po... Ani s těma fanouškama, kámo, nerozloučil, když fanoušci Interu mu dávali hroznou bídu, no, když to chcem právě povedat, že fanouška Interu na něho dost nadávali. Jako Lukaku je prostě retard, on prostě nepřemýšlí, je to jako...
Já nemám rád, když úplně z tohle říká, protože za mě to není pravda, že fotbalisti jsou jako bezmozci, ale Lukaku je podle mě jako, že je prostě mimo. Jako potom to vyjadrení, jako že... Víš, že tak, no, tak fotbalista je to dobrý, ale co se týče přemýšlení, jak je úplně v píči, podle toho, jakým způsobem, nebo třeba může být chytrý po nějakých těch jakoby faktických věcech, jakože ví, ty vole, kde je hlavní město, umí několika jazyky a tak dále, to jsou takový ty lidi, vole, ví, kdy byla, vole, nějaká bitva na Bílý hoře a tyhle hovna. A lidi tohle berou, vole, jako známku chytrosti, OK, ale jako známku nějakých mezilidských vztahů a toho, co uděláš a co od toho můžeš očekávat, tak jeho IQ je jako někde úplně dole. Mm-hmm, souhlasím v tomto smere, jakože Lukaku úplně vyhorel, že zlatý Özil a jeho marketingový tým. Přesně tak. Özil věděl, kámo, jakože. No tak Özil toto věděl, no, ale pokud nevěděl, tak si aspoň těch lidí zaplatil. Jo. A Lukaku oni... prostě takový, jo, blázen prostě, jakože to je jako... A jinak, já jsem dneska právě čítal, že vraj mají mať s Tuchelom nějakou jakože face to face, mm-hmm. a že po něj nějaký rozhovor, hej, medzi, a že se má nějako riešiť, ale že Tuchel to tak povedal, že ako keby, že dostane Lukaku druhou šancu, že uvidí ten rozhovor a tak, ale ako za mě si to Lukaku akože poriadne pokašľal, akože ty kokos. Ako bude mať čo robiť, a on sa práve vrátil, minule dal gól, potom dal dva góly, ak sa nemýlim, že v celkom dobrej forme sa vrátil a teraz tam urobiť toto, zazdiť tým v dôležitom zápase proti Liverpoolu, tam musí Pulisic behať na hrote, tento, jak sa povie, kapitán Amerika, ako dal tam jeden gól, ale to je akože tragédia a Lukaku ich stal 120 miliónov a on sa na možno najdôležitejší zápas proti Liverpoolu odstaví, lebo je sám kretén, akože... To je v prdeli, akože fanúškovia Chelsea, no schválne by ma zaujímalo, však je vás veľa, tak napíšte nám ako do komentárov, že čo si myslíte o tom vyjadrení Lukaku a či sa vám nejako zmenil, neviem, poviem to, váš vzťah s ním, alebo pohľad na jeho osobu, alebo že ako na to pozeráte, ale toto keby urobil nejaký hráč United, tak ja ho akože fakt nemám rád, poviem si, že to je totálny magor. Jo, proste, že je to úplne idiota, že už ho tam nechce vidieť, víš co. Presne. Ale za druhé strany, kam Chelsea si ho nemôže pre mňa dovoliť pustiť. No práve, ako nemôžu si ho dovoliť pustiť, to je ako nejaký hostování a podobný řeči sú úplne mimo, to je absolútny nesmysl. Prachy za ní takový 120 megati za ní nikto nedá, to je absolútne nereálny. Situace odcházel z Interu ako proste klíčový hráč a v Chelsea je taky klíčový, ale všichni ví, jaký sú podmínky a nikto ti za ní ty prachy nedá. Ale hlavne, čím si to podíval Lukaku, že ono, kdyby mu to náhodou nešlo, víš, a nebo takhle, jsou dvě situace, které jsou pro mě klíčové. Jedna věc, že bude nějakým způsobem dávat góly, ale nebude úplně, že nedá jich prostě 25 za sezónu, jo? Mm-hmm. Tak se automaticky bude hledat nový útočník. Ale kdyby on byl v pohodě a víš, jakože nedal třeba tohle vyjádření, tak bude mít mnohem větší dobu hájení. A i v létě ho třeba podrží, když se bude spekulovat o Haalandovi, Vlahovičovi a tak dále. Tak je mnohem větší šance, že by ho podrželi, než po tomhle. Podle mě Lukaku kámon bude mít špatnou sezónu a oni ho pošlou do prdele. A nebo bude náhradit. Po tomto vyjadrení verím tomu. Jo, já taky. Druhá věc je, že si to podělal jako i teďka momentálně. Že jo? To je podle mě na seba jakože uplietol, jakože dal na seba poriadné tlaky. Jo, protože kámo, on teďka bude muset hrát brutálně dobře a každý první špatný dotek se bude řešit. To, že nedá dva zápasy v řadě gól, se bude řešit. Přesně zatímco tak. Předtím by se to tolik neřešilo. Přesně tak. A on, je to jako úplná on, on se tu sice vyhovára, že hrá iným štýlom, ktorý mu veľmi nevyhovuje alebo niečo, ale na túto vetu sa zabudne. Všetci budú riešiť, že Lukaku je ten, ktorý sa sťažuje, ktorý mal blbé reči, ktorý dal to blbé interview a proste nehrá dobre. On tam môže rozprávať, že Tuchel nehrá štýlom, ktorý mu vyhovuje a možno je to fakt, že aj to má vplyv na to, že Lukaku nebude dávať góly, ale na to každý fanúšik Chelsea zabudne, lebo ten Tuchel mal dobrý štýl, ktorý proste vyhral im Ligu majstrov a všetci povedia, Lukaku je proste slabý. Nepovedia, že Tuchel hrá štýlom, ktorý nevyhovuje kámo Lukakuovi. Na to už teraz sa nebude hrať. Už sa bude pozerať iba na Lukaku a keď bude hrať zle, tak on bude totálne v prdeli a ten tlak, ktorý bude teraz na Lukaku a už aj od médií, ja verím tomu, že aj médiá mu budú dávať poriadnu bídu po tomto. No jasne, tak oni ho sežerou, kámo. Tak toto, ako, podľa mňa to si to akože poriadne pokašľalo, vôbec nepremýšľa. A takú mediálny tlak, čo on na seba teraz dostane. Som vedavý síce, či bude hrať ďalší zápas, alebo ešte bude stále vyautovaný. My to nevieme, je 3.1. Podcast vychádza 4. Možno už nejaké novinky vy viete, že niečo Tuchel povedal. Ale
ak nebude hrať ďalší zápas, alebo bude hrať ďalší zápas a bude hrať zle, tak to bude to, to bude peklo, to bude peklo. Ako, mm-hmm. Tak sa si to pokašle, môže iba blázon. Môže iba blázon. A toho v Chelsea mali všetci radi. Přesně tak, no, všichni říkali, víš, že skoro odchovanec, víš, přišel tam v mladém věku. No, jako nebude to mít kluk vůbec jednoduchý, no, a reálně si nepomohlo vůbec k ničemu. Mm. Jako on možná tím chtěl jako možná zatlačit na Tuchela, aby mu víc, ale to je prostě úplně, že... Zatlačit na Tuchela. Úplně se jako odebal, víš, jako že to vůbec jako, no, nedává to prostě smysl, ale je to jedna z těch věcí, které prostě jako nemáš vůbec jako dělat, že jo, to je... Je to mimo. A jako dojebal to, no. Poriadne. Inak dohadujeme akurát, dneska som začal dohadovať podcast o Chelsea, takže tam to rozoberieme s Ľubom a s Marekom určite trošku viacej. Ja som vedavý na ich názory, takže Lukaku vám by som povedal, že môžeme nechať tak. Napíšte nám, čo si o tom myslíte vy, ale my ho ešte tento týždeň trošku viacej preberieme a budú tam už aj tie nové informácie od toho Tuchela na tej tlačovke. Snáď tam niečo Tuchel povie, že či je Lukaku už späť alebo nie je späť. Respektíve aj keď nič nepovie, tak budeme vedieť, že či hrá alebo nehrá. Takže som zvedavý, ako sa to bude ďalej vyvíjať, ale bolo by nesmierne vtipné, keby fakt sa nejako ešte na tom stretnutí viac povadil s tým Tuchelom. To by bola hrozná jízda, že čo by sa potom dialo, kámo. No to jo. A ako on evidentne podľa toho, co dělá, tak je magor, že jo? Pretože to neznamená, že oni keď majú stretnutie, že Tuchel sa s ním chce stretnúť, dať mu šancu, že to dopadne dobre. To nemusí, kámo, dopadnúť dobre. Mm. No ako jasne, že oni si tam klidne môžu rozhádať, že on řekne, že ten styl, ktorým on hraje, že proste nechce, že mu to nejde. A Tuchel to nebude kľudne mu neniť, není blázen, že jo? No práve. Na druhou stranu pro mě je prostě tohle otázka toho koncepce. A přece mi neříkej, my řešíme skoro každý podcast koncepční práce, ale přece mi neříkej, když kupuješ hráče za 120 mega, že součástí vyjednávání a řešení toho přestupu, jedna věc je vyřešit si to s klubem druhým, OK, finance, dobrý. Ale druhá věc je přece v první řadě, jestli podle tvýho očekávání ten hráč sedí do systému, první věc. Potom druhá věc, jestli to sedí i po konzultaci s trenérem a on ho do toho systému chce. To máš tak zjavně Tuchel ho chcel. No počkej. To máš první dvě věci, ale potom přece musí proběhnout konverzace mezi Lukakem a Tuchelem. Musí. A prostě já úplně mrdám všechny zasraný postupy, které teďka jsou ve fotbale, ale nemít... konverzaci mezi trenérem a hráčem. Oni dva jsou ty, co musí fungovat spolu. A já vím, že tohle je ojedinělá situace. Ale ten hráč musí vědět, do čeho jde, a ten trenér musí vědět, že ten hráč ví, do čeho jde. A tyhle věci, když nejsou spojený dohromady, za mě je to úplný úlet, jakože totální úlet, aby trenér a hráč se poprvé pobavili až po tom, co je smlouva podepsaná. Za mě je to taková píčovina, která ale jakože se děje ve fotbale a děje se v drtivý většině přestupů. To víme, že extrémně málo kdy trenér zavolá první tomu hráčovi, nebo to je jedno, kdo zavolá komu, to mě jedno, ale že mají prostě nějaký kontakt spolu. A tohle, kdyby se začalo, za mě přece musíš za hráče, který zaplatíš takový prachy, řešit i tu taktickou stránku. Já neřeším, když je to mladík, který mu je 18-19 a může se vyvíjet. Ale Lukaku je 28, je v top věku a teď on už se nezmění, on bude už furt stejný. To není jako 18-letý kluk, který hej, podepíše, tak s tím si nemusíš volat předtím. Ale u těchto klíčových přestupů, zvlášť když ten hráč je 26 let a starší, tak už pravděpodobně se nebude úplně měnit. A musí přece vědět, do čeho jde, že jo. Jak do toho skočím, že jo, súhlasím so všetkým, ale je tam zase napísané, tréner sa rozhodol hrať iným štýlom. Čiže ono to je možno aj tak, možno, ja to iba vypichujem z konceptu, jo, ale možno to myslím tak, že boli na niečom dohodnutí, Tuchel to zmenil a to sa Lukakovi nepáči. To je možný. A v tom případě je ta moje část ale v pohodě. Mně šlo jenom o to, aby my si sebou měli jakoby tu konverzaci. Jasně, jako s tím úplně rozumím, s tím souhlasím, že určitě sám Lukaku by se musel pýtat, že ako budeme hrát a už musel vědět, či se mu to páči, alebo nepáči. Hej? Ale je to napísané, že trenér se rozhodl hrát jiným štýlom. To je teraz otázka, že ako to myslel, že
sľuboval mu, že sa bude hrať tak a hrá sa iným štýlom. Jo. Protože ešte jedna vec, jak tomu dodám. Protože ty třeba řekneš, že Lukaku se ptal Tuchela, jakým se bude hrát stylem. Já si myslím, že tohle je ve fotbale hrozný tabu. Že když tohle hráč se zeptá trenéra, tak ho ten trenér automaticky nebude chtít. To je jenom můj jako pocit toho, že takový to, hej, jsi hráč a musíš říct, že hraješ všude, kde tě trenér dá. Jo, je taková klasická věta. A to je takový to klasický tabu a fanoušci tohle hrozně hrotí. A kdyby si třeba Bruno například, když jsme nejsme United, ale klasicky používám United takovou všeho, tak kdyby si Bruno řekl, hej, nechci hrát na křídle, chci hrát desítku, jinak prostě nepodepíšu novou smlouvu, tak za mě je to naprosto adekvátní a naprosto pochopitelný, ale ve světě fotbalu, a to jedno, jestli fanoušci, média, trenéři, tak od všech dostane bídu. Jo. Ale za mě je to přece absolutně, protože chceš hrát tam, kde vyniknou všechny tvoje přednosti. Chceš mít úspěšnou kariéru. A chceš mít úspěšnou kariéru. Pokud je ten hráč samozřejmě dostatečně inteligentní na to, aby věděl, co je jeho přednost. Samozřejmě víš, jakože někdy trenér může vědět víc, takže je tam jako už nějaký potom diskuze, ale za mě tam tohle jako patří a myslím si, že hlavně, že nemělo by to úplně přijít asi ze strany hráče, protože je to takým nějakým způsobem nastavený, že hele, jo, víš jak. Ale ze strany trenéra je přece i v zájmu trenéra, aby ten hráč věděl naprosto přesně, do čeho jde. A že ho tam, že prostě že ho dokáže dostat z něho 100%. A i já, kdybych byl v pozici trenéra, tak já chci s každým hráčem mluvit. S každým, který přestupuje, kvůli tomu, abych já věděl, že oni chtějí být v té koncepci, že souhlasí s tím, co budeme aplikovat. Protože můj záměr by nebyl měnit to, co už dělám a to, co chci dělat, ale chci, aby ten nový hráč do toho zapadnul. Mm-hmm. A takže i z pozice toho trenéra, tak já bych chtěl slyšet od hráče, co on od toho očekává, proč vůbec chce přestoupit. Jasně, může přijít taká ta klasická věta, že hej, velký klub, chci trofé, OK, ale já bych chtěl jít i s těma hráčem do detailu. Co si myslíš o tom, kde se ti hraje nejlíp? Protože přece chceš to vidět od toho hráče, a za mě komunikace je hrozně důležitá. Já vím, že ve fotbale je hrozně moc ega, že takový ví, že prostě to nechceš, ale za mě ta komunikace je nejvíc jako klíčová. Mm-hmm. Ale tohle by hrozně moc, víš, kolik tohle by ušetřilo failů na přestupovém trhu? Je to tak. Čistá to tak. Komunikace, jenom komunikace mezi lidma a vyhození ega někam do prdele a řešení faktů toho, co tě posune dál. Souhlasím. Ale jedna věc je jakože velmi, velmi tipná, že on se tu stěžuje, že situace se změnila. Tak aj ten Tuchel logicky sa stále snaží niečo meniť, niečo posúvať a nechce sa zaseknúť niekde, ako sa zasekol náš obľúbenec Jose Mourinho. Chápeš ma? Ja síce, tu nie je napísané, že akú zmenu urobil a ja som nejakú zásadnú zmenu úplne akože nepostrehol, jo? Čo by sa zmenilo v Chelsea. Niečo sa možno zmenilo, nejaké detaily, ja neviem prečo, ale však to je normálna vec, že niečo sa môže zmeniť a nebudem to hneď akože tliachať do médií. To je pre mňa to najviac podstatné. Mm-hmm. Chápeš, že však logicky proste neviem, nechcem povedať, že Chelsea sa nedarilo, hej, však mali výborné obdobie do toho decembra, ale fakt možno tam bol nejaký detail, niečo sa tam preskupilo, ale hneď s tým idem do médií, že s tým nie som spokojný, toto je za mňa ten veľký fail, však niečo sa možno zmenilo, dobre, tak držím hubu a snažím sa urobiť všetko preto, aby som tomu manažerovi zapadol aj do tej z nejakej zmeny, ktorú Tuchel urobil. Jo. A nechcem s tým rovno do médií, dobre, keby to trvalo pol roka, že to nejde, nefunguje. Odídem, požiadam o odchod, poviem mu to, alebo jemu to poviem, ale nejdem s tým do médií. Toto je ten, akože za mňa ten najväčší fail, že ty vole, nejdem po troch mesiacoch v klube do médií s tým, že Tuchel zmenil systém, niečo zmenil a ja som s tým nespokojný, nepáči sa mi to. A víš, co je nejhorší, že kdyby on tohle udial aspoň v máji. No práve, niekedy na konci, že proste nesedí. Kdyby to udial v máji, že konec sezóny, že už je záver, už se stejně o nic nehraje a je ukončená sezóna a víš, už Chelsea jenom dohrává ligu a tak bych si řekl, hele, je to blbec, furt, to jako ta nálepka toho blbce by mu zůstala furt, že tohle říká nebo že tohle řeší, ale už by to aspoň bylo na konci sezóny a tam je velká šance, že v létě by pak odešel. No jasné, ale držím no, hubu, nepovím v polce sezóny. Čím si pomůžeš, že to uděláš teďka? Čím? Vůbec ničím. Nedává absolutně zmysel. Ty vole, to jako kdyby teraz, já nevím, opět použijem United jako příklad, tam jsou tak nejlepší. Ty vole, teraz hrá Bruno na krídle, hej, a urobí teraz rozhovor. A povie, tak Rangnick zmenil systém a já s tím nejsem spokojný. Ako, no jasný. A to ještě není takový rozdíl, že víš, já neřeknu, kdyby Lukaku spal na křídlo nebo ho spal na desítku. No přesně.
Víš, že by ho, zde by ho dal, že by to změnil takovým způsobem, dejme tomu použiju příklad Jesuse. Že by ho používal jako Guardiola Jesuse, někde na pravě, já vím, že člověk nehraje tím stylem, ale dejme tomu, že by ho používal prostě, že by si řekl, že Lukaku, že chce Lukaka zkusit s Mountem na desíce a že Pulisic bude jako falešná devítka. Mhm. A to bych si řekl, ale já upřímně jsem tam neviděl v Chelsea jako žádnou změnu. Jako nějakou výraznou, jako fakt takovou, že brutálnou, ani já. Já nevím, jaká... Já taky ne. O jaké ale změny, ona, víš, co ona je otázka? Jestli on, já si nemyslím, že by něco změnil během sezóny. Já si že to myslíš, že pred? Se, asi jo, já si myslím, že mu možná řekl něco, že hej, bude hrát třeba s Wernerem na dva. A nakonec, nakonec to pak tak není. Jako nemyslím si, že to bylo, protože já jsem fakt neviděl jako nějakou změnu, jakože... No jasné, však. Za mě hrou furt stejně. No právě, jakože nevím přesně, aké změny se rozprává. Či to je nějaká změna, že něco mu slúbil a přišla nová sezóna. Ne, já vím, já už vím asi co. Čo? On Lukaku vždycky bránil na přední tyči na rohy a on teďka na zadní. Ale kámo, ako ty si povedal, že sľuboval mu, že sa bude hrať na dvoch. Dobre, bude sa hrať na dvoch. Ale vidí, že ten Werner je úplne jalový, tak ho tam nebude hrať iba preto, že Lukakovi to viacej vyhovuje. Mm-hmm. Ako príklad, hej, ja neviem, čo, nevieme, čo mu sľúbil, chápeš ma, ale aj keď mu povedal, bude sa hrať na dvoch, bude hrať s Wernerom. Dobre. Ale keď vidí, že ten Werner mal neviem, zlú prípravu, alebo že mu to nejde, není produktívny, nie je s ním spokojný, tak akože má tam hrať stále. Chápeš ma, akože však logicky to sa futbal nejako mení, posúva, všetko sa mení, čak trošku musíš byť aj ten hráč, podľa mňa musí byť takú, že trošku sa prispôsobiť, čak to je normálna vec, ty vole. Jo. A práve, a ja bych to neřešil ve stylu, hej, Bruno na křídle, nebo Kevin De Bruyne v útoku a takovýhle tyž úplný šílenosti, ale on je furt útočník. Presne. A furt střední útočník. Neřeknu, jak lidi řeší útok, tak neřeknu, že není útočník na pravý straně ve tříčleném útoku. On je a ani nechce od něho Conte, že by chodil jako Benzema dovnútra, kombinoval nějak, však to vůbec od něho nechce nikto. Vůbec, jako já jsem si tam reálně nevšiml něčeho, jako mě by zajímalo, já jsem zvědavý na podcast Chelsea, jestli tam všiml jako nějaký změny, nebo jestli o tomhle budou vědět něco víc, že přece jenom čtou každý den věci o Chelsea a sledují každý zápas a my dejme tomu sledem třeba 80% těch zápasů. Mm-hmm. Plus minus. Takže taky jako nejsme úplně 100%, že tam nevíme úplně všechno a já jsem na to zvědavý. Co ale podle mě skoro půjde o změnu, že něco se slibovalo vpred a se to možno nedodržalo. Je to možný. Je to možné. Každopádně aj tak si prostě stojím za tým, že aj keby se něco změnilo, nemůže s tým ísť do médií a nemůže skritizovat svého manažéra. Ako to vůbec nejde. Ako úprimně, toto keby urobil Lukaku pod Mourinhom, tak už je odpísaný. Jo. Jeno, hned. Hneď. Čau. Viď Pogba, viď Martial na konci Mourinhovej éry v United. Mm-hmm. Hej. Takže... Tak. Lebo presne Pogba niečo také nám naznačil, že systém niečo na taktiku Mourinha tam povedal na tlačovke vo Francúzsku a potom vlastne Pogba dostával hroznú bídu od Mourinha. Takže Lukaku ešte možno môže byť rád, že manažerom je Tuchel a nie niekto iný, pretože je to podľa mňa, by som povedal, dosť také podkopanie Tuchelovej autority. Jo, kámo Guardiola by ho taky zničil. To... Akože za mňa inteligentný človek, ktorý premýšľa, nemôže povedať do médií takúto vec. Přesne tak. Jako človek, ktorý má nejakú sebereflexi a ví, jak funguje svet fotbalu, tak presne, tohle nemôže říct. Protože ty nemáš vôbec žiadny... Tohle môžeš říct, když už v tom klubu nejseš. No, to presne, kámo. To mne ani nevadí, to ať si říká, co chce, to ja som s tým OK. Naštveš ty fanoušky OK, ale už to neovlivní tvoji kariéru, ale takhle zbytečne to ovlivní jak tvoji osobní kariéru, tak výkonnost a celkově ten tým zbytečne teďka přitáhne pozornost na sebe. No o tom tlaku sme už rozprávali, že to sa už úplne kámo odpísal a vravím, že to nie je prvý prípad, veď už boli také prípady, vidí len ten Pogba alebo aj ďalšie mená, ktoré kritizovali svojho manažéra a ten hráč Lukaku pre Boha veď videl, aké to má následky. Veď s tým Pogbom pod tým Mourinhom tam spolu boli. Jo. Veď videl, aké to má následky, že čo sa deje. Videl, ja neviem, iných hráčov alebo počul, musel zaregistrovať v tom futbalovom sveke, je tam x rokov, že aké má následky, keď sa ozývaš na trénera a na štýl, ktorý hraje. Jo. A ďalšia vec je... Trenéra, ktorý má téměř neotřesitelnou pozici. Je to Chelsea, takže veľký uvozovky, ale je to vítěz Ligy mistrů pár měsíců zpátky. Kámo, a v prosinci, začiatkom prosinca, však Chelsea bola od City na bod a reálne sme ju pasovali za najväčšieho favorita. Jo.
ty vole, a on sa ide sťažovať na Chelsea, ktorá reálne vtedy ešte bola suverénne titulový aspirant. Teraz jo. To už je trošku otázne, 10 bodov strata. Ale vtedy on sa ide sťažovať? Keby boli 9, tak nepoviem pol slova. No aj to by som povedal, ale aj tak je to aj tak by som povedal, že blázon, ale ešte povie si, tak sú 9, nedarí sa im, je to kríza. Ale ty vole, oni reálne na začiatku decembra kokos súverne drtili všetko a on tam toto povie. No už poďme asi ďalej, lebo len taký záver, suma sumárov. Lukaku je totálny blázon, čo urobil a treba si vážiť hráčov, ktorí aj napriek možno nepriaznivej situácii v klube, nepriaznivej taktiky, ktorá im nevyhovuje, držia hubu a robia všetko preto, aby uspeli. Aj keď možno vedia, že im to fakt nevyhovuje, ale aspoň fakt držia tú hubu a sú profesionáli. Jo, je to tak. A neříkám teďka, jenom k tomu dodám, to neznamená, že ten hráč má držet hubu a nic nedělat. Určitě by měl mít konverzace s trenérem. Jednoznačně, když mu to nevyhovuje. Ale se zavřenýma dveřma a pokud mu to nevyhovuje, vždycky může požádat o přestup a odejít. A to je za mě naprosto v pořádku. V momentě, kdyby třeba, dejme tomu, Van de Beek teďka požádal o přestup, vůbec se mu nemůže nikdo divit, ale ani jedno slovo neřekl na trenéra. A to je teprve, jakože co jemu dělají, to je úlet. A takhle by se za mě měl chovat profesionál. Jakože Van de Beek už je v takové situaci, že jemu bych ani nevyčítal, kdyby něco řekl, že ta situace je fakt přestřelená, ale on se chová jako naprostý profesionál. To je jenom ještě k tomu, ale pojď Ramsdale. Ramsdale sa hneval na VAR. Guardiola uznal, že Arsenal bol lepší. Nemyslím si, že veľa tímov dokázalo hrať proti Manchester City tak, ako sme to robili my v prvom polčase. Dominovali sme, ale potom sa zápas otočil v priebehu 5 minút, uviedol Ramsdale. Brankár Arsenalu sa vyjadil aj k situácii, po ktorej hostia zásluhou Riada Mahreza vyrovnali. Čiarový rozhodca povedal, že si nemyslí, že to bola penálta, ale potom to išli skontrolovať cez VAR. Viac mi vadí, že si neskontrolovali faul na nášho hráča v prvom polčase. V tom je moja frustrácia, v tomto nesúlade medzi jedným a druhým rozhodnutím. Guardiola priznal, že Arsenal bol lepší, ale niekedy sa stáva, že máte viac šťastia. My sme boli neskutočne unavení, psychicky aj fyzicky. Povedal vlastne Guardiola. Čo sa týka toho faulu, tak mi sa zdá, že oni to kontrolovali. Cez to Varko. To si nepamatujú, kámo. Nekontrolovali to cez Varko, ten faul na toho Odegaarda? Ne, kontrolovali. Minimálne tam bola grafika, že... Jo, bylo tam Varko, nebo bola tam grafika ako Varka. No práve, takže toto mi zas nejako nesedí, ale tak možno, neviem, aký iný zákrok tam myslí. A ten faul na Mahreza, no zatiahlo tam, akože Bernardo sa tam hodil. Trošku viacej asi, ale akože zatiahlo. Ale držel ho proste, ako penálta to za mne je, ale to... To je prostě, je to, podle mě není problém, že byla odpísknutá penalta po faulu na Bernarda. S tím si myslím, že žádný fanoušek Arsenalu problém nemá, nebo minimálně drtivá většina. Ale spíš je to ta nekonzistentnost těch rozhodnutí, že buď měly být penalty obě, nebo ani jedna. Mm-hmm. Protože obě byly jakoby hraniční, ale spíš k tomu, že to byl faul, obě dvě. Dejme tomu u obou dvou bych řekl, že je to z 60% penalta a ze 40% ne. Ale problém je, že v jednom ta případu penalta byla a v druhém ne. A to je právě blbý. Ta nekonzistentnost. A tam není problém v tom jednom rozhodnutí, ale v tom, že to nebylo konzistentní na obě strany. Zase některý fanoušikové Arsenalu aspoň mě se stěžovali, že aj Rodri mal být vyloučený. Já se přiznám, já jsem ten první dobrý polčas Arsenalu viděl iba v highlightoch, protože Silvester, co si budeme rozprávat, člověk byl trošku vydrbaný. Takže ja som videl iba ten druhý polčas, tam už City dominovalo, ale bola tam tá redka aj všetko, ale veľa sa mi sťažovalo, že aj Rodri mal byť vylúčený, že mal tam už žlté karty a že ich nedostal, že celkovo to v tom prvom polčase nebolo korektné. Trošku tým pádom aj smola pre ten Arsenal v 10-3 minúke dostanú takýto gól, trošku zamrzí, ale sympatický výkon, Arsenal treba iba chváliť, pretože fakt sú na tom veľmi dobré, fakt sú veľmi šikovní tí hráči, Smith Rowe, Martinelli, Odegaard, Saka, ešte ten Lacazette vynikajúco. Takže treba ich chváliť určite. A čo, Kuky? No jenom som chcel dodať, že hlavne je vidieť, že ja bych zase počkal chvilku, proste počkal bych 2 měsíce, jestli sa tohle udrží, protože proste víme, jak to bolo vždycky s Arsenalem, nebo ne vždycky, ale posledních 10 let. Ale počkal bych si jako jenom
jenom na to, jestli tu formu dokážou takhle udržet, ale minimálně zatím jim to funguje systémově a to, že dokázali jako přehrát City, to je velká věc. To je velká věc. To ale já že... dodám, že posledních 5 zápasů Arsenalu, trojka Southamptonu, jo, dvojka West Hamu, 1-4 proti Leedsu a 0-5 Norwichu. Akože taky bych som povedal, že celkom presvedčuje výsledky. Jo, jo, to určitě, to já nespochybňuji. Jenom právě bych počkal ještě chvíli, ale jako zatím to působí velmi, velmi dobře a momentálně bych řekl, že to s Tottenhamem rozdají o to čtvrtý místo. No, toho názoru jsem aj já. Akože jednoznačně bych povedal, nebo takhle, že... nebo možná i dejme tomu ještě k ním Chelsea a že tyhle tři si to rozdají o dvě příčky. To si trochu tak naznačil, že Chelsea pro těho půjde dole? Ne, říkám, že úplně půjdou dolů, no, ale jsou tam nějaký 40... problémy teďka. No. Vím, že tam byl covid, byli zranění, ale teďka prostě ten Lukaku tomu taky nepřidá. 5 zápasů, 4 remízy, 1 výhra, dobrá formu. Takže neříkám, že vypadnou z top 4, ale Arsenal vypadá velmi dobře, Tottenham půjde jenom nahoru a neříkám, že se tam nemůžou do toho zapojit. Bude, prostě ta Premier League jako nebude easy. No já ještě v prosinci bych řekl, že jasně, že tam není o čem první tři místa, ale jednak ta forma Chelsea plus do toho teďka ten problém s Lukakem a to nebude jenom otázka na Lukaka, to je zbytečný tlak na celý tým. Souhlasím. A úplně zbytečně prostě, jsou tam takový ty znaky toho, že prostě to nemusí být úplně dokonalý. Takže bych je úplně ani neodepisoval z toho boje o... Nebo z toho, že musí být nutně v top 4. Jo, rozumiem. O tom viac, ako sme už povedali v tom podcaste o Chelsea, ktorý chystáme, plánujeme tento týždeň. No a každopádne City skúšanie, myslím, že majú win streak 13 zápasov, náskok na Chelsea 10 bodov, na Liverpool 11, tým, že Liverpool mal zápas menej, ale už im odchádza práve ten Mané a Salah. Takže ja som to už povedal pred dvomi týždňami, že to bolo ešte menej bodov. O 6. Jo, a už som vravel, že ja neverím, že to City pustí niekedy. Fakt, akože City, jak sa v decembri rozbehne, ich nezastaví už nikto. A to je stále ten názor, ktorý už držím. Ja som ešte rozprával, že Chelsea by tam mohla, vidíme, čo tam prišlo s tým covidom, neodložené zápasy a tak ďalej. To chlapci sa budú určite sťažovať na FA, asi aj právom. Ale aj tak, proste za mňa City, keď sa budový náskok, alebo 7, alebo koľko to bude, ja neverím, že akože Guardiola a ten vynikajúci široký káder City to dokáže pustiť. Ako rád by som sa možno aj mýlil, ale ja neverím tomu. Neverím tomu. Souhlasím, za mňa taky ako je paradoxne asi ne asi nejdřív, ale ako jedna sezón, kde je skoro nejdřív hotovo, no. No. Ja už třeba ako boj o titul, je to škoda, samozrejme pro tú ligu to není dobrý, že jo. Ale takhle, kdyby neodjížděl Mané se Salahem, tak neřekám, že je hotovo, ale takhle je podle mě hotovo. Ale z nějaký covid může ještě to City chytit, hej? Jo, může, jako neříkám, že to, ale jako momentálně by mě extrémně překvapilo, kdyby vyhrál titul kdokoliv jiný než City. To je asi skvělá definice toho, jako si to povedal. Souhlasím. Pojď trojku. Děkuji. Aspoň raz se s tebou zhodněm. AC a Inter budou hrát v katedrále. Tento název nese projekt Arény, jenž má nahradit téměř stoletý stadion Giuseppa Meazzi, zvaný San Siro. Nové San Siro bude nejkrásnější stadion na světě. Bude to atraktivní aréna, přístupná a udržitelná, jenž pomůže k růstu obou klubů a jejich globální konkurenceschopnosti, uvedl prezident AC Milan. Finální projekt by měl být představen příští rok. Nový stadion má mít kapacitu zhruba 65 tisíc míst, což je výrazné snížení oproti současným 80 tisícům. Z aktuálních plánů se zdá, že nový stadion vyroste vedle starého San Sira, jenž bude celé srovnáno se zemí, až na některé části, které zůstanou součástí areálu. Proč tolik to snižování? Já si pamatuju, že my, když jsme tam byli, jak to bylo třeba plný, tam nechodí plný stadion? Ne? Pochybujem. Aha. Určitě někam. Já si pamatuju, že my jsme byli na Inter Juve, tak to je asi jasný, to je Inter Juve, no. Jo, a ta atmosféra byla brutální teda.
A... Ale neverím, kámo, že to majú vypredané. To určite nie. Vždy, keď sa pozrieš na série A, tak proste tie menšie zápasy nie sú vypredané. Ja neverím, že pravidelne vypredávajú. OK, tak asi jo, tak v ten moment to dáva smysl, no, že to sníží. Určite áno, a to San Siro je proste už staré, zničené. A je to taký, že historický štadión, ale no, prídeš tam a ako padlo si z toho na zadok, akože je pekné, ako veľký štadión, všetko, nehovorím, že nie, ale ako, je to fakt už to bolo akože dosť rozbité. Neviem, či tak si to pamätáš. Jako jo, ale upřímne, ja mám radši rozbitý San Siro než třeba Allianz Arenu. Allianz Arena je takovej, že beru to jako, no, vím, že už není nejnovější úplně, že to není jak Tottenham, ale já to beru jako že prostě novej stadion, tam moderní éra. Já jsem nebyl ještě na Tottenhamu nebo na těch, nevím, kdo teďka ještě stavil stadion, kromě Tottenhamu. Tak ten Tottenham je dobrý Arsenal príklad. Vlastně, Arsenal ještě. Ale Arsenal už je těž starý, kámo, to už má 15 rokov. No, tak tam jsem ale taky nebyl na Emirates, jo. Ne, vlastně byl, já jsem byl na prohlídce na Emirates. Nebo jsem byl jenom před stadiákem, já teďka nevím. Ale vím, že jsem byl minimálně před stadionem, jestli jsem byl na prohlídce nebo ne. Myslím, že jsem byl i na prohlídce, no to je jedno. Ale jakože Allianz Arena je pro mě takový ten asi nejmodernější stadion, na kterým jsem kdy byl. A já mnohem radši San Siro teda, nebo prostě Old Trafford, víš, nebo Camp Nou prostě. Já vím, že Camp Nou je starý a rozpadá se, ale já to prostě miluju v tomhle tu historii. No já vím, že je to potřeba, ty nový stadiony, určitě. Ale teďka to neberu z pozice klubu. Z pozice klubu to dává smysl, jasně, udělat nový stadion finančně, všechno je to prostě dává to smysl a udělal bych to taky. Ale když se na to podívám z pohledu fanouška, tak mnohem radši historický stadion, určitě. Nepotřebuji lepší sedačku, ani lepší schody, ani nevím ono, co. Ono to je možno tým urobené, že pokud vím, tak San Siro, teraz idem z hlavy, tak možno talianskí fanoušekovia mě budou opravovat, ale mně se to, že San Siro je stadion městský. Je to tak, no. A možno aj v tom je trošku problém. Tento štadión si neviem, či byť mestský, alebo už má patriť klubu. Toto nie je napísané, takže neviem. Ja mám pocit, že je mestský, ale myslím... San Siro je asi mestský, ale ten nový, akože, či má... Jo, aha, tak to neviem, no. Či to má byť financované práve z rozpočtu AC a Interu, alebo... No, tak to asi ťažko, co by z ich rozpočtu chtieli financovať. No, to neviem, ale... Možno aj tam je problém, lebo napríklad vidíme teraz Santiago Bernabeu sa prerába, modernizuje sa. Hej, a nebúda sa Santiago Bernabeu, len sa zmodernizuje, ale akože poviem to, tá história tam ostane. Což mne sa práve líbí tohle, ja bych to nechtel zbourať. Ale otázka je práve tá druhá vec, že v akej fáze toho rozpadu je to San Siro, že už možno je to fakt akože ekonomicky nevýhodné to opravovať a volíš postaviť druhý štadión. Jo, je to jasne, že je to možný. Že jo? A to tým pádom, keď tu píše, že sa San Siro bude búrať a postaviť tam nový štadión, to mi tak trošku dáva nádej, že opäť tam to mesto bude, alebo ten štát zohrávať úlohu pri stavbe toho štadiónu. Keď to má výraz na tom jednom pozemku, kde to vlastne to San Siro bolo. O tom som přesvedčený, že to nebudú financovať tí kluby přímo. No, asi nie. Tak, ak vie, keď tak nás môže doplniť. Ale vravím, že pekne to urobí. Alebo vlastne Barcelona, ktoré sme mali podcast naposledy, tak tamto idú tiež modernizovať celý ten areál spolu s tým Camp Nou. Alebo práve ten Real Madrid sa tak modernizuje. To je také priateľnejšie určite pre toho fanúšika. No, ale tak vravím, no, niekedy to asi nejde, no. Jo, já s tím jako nemám problém, jenom spíš ty jsi mi říkal, já jsem reagoval spíš na to, co jsi říkal ty, víš, že ty jsi říkal, že nepadl jsem z toho na zadek, ale pro mě právě ta historie... Ako, vlastně... Jo, jako myslím, nepadl jsem na zadek z toho, jaké to tam bylo, myslím fakt jako, že jako historie velké, všechno tam bylo, ale já nevím, když si představím ty plexiskla a jenom ty schody... Ne, to jo, ale právě, víš, třeba ty schody, jak to bylo totálně nepraktický, že tam jdeš okolo a jdeš hrozně dlouho, já vím, že asi když tam chodíš každý týden, tak už tě to sere, jo. Ale jak tam byl jednou, tak ono to bylo tak na hovno, až se mi to líbilo. Ako myslíš tu vežu, tak se krutíš? Jo. To byla taková nesmyslná píčovina, ale mně se to prostě, ty vole, líbilo, no. Jo, ale jako myslím, že už aj ta infrastruktura asi je vo vnútri a tak, že už jo, to já o tom nepochybuju, to vůbec nespochybnuju to rozhodnutí, jako je to správný, ale jako čistě jako fanoušek, tak... Jo, ale zase ďalšia vec je tá, že vidíme nový štadión postaviť Tottenham na to staré White Hart Lane, by asi zápas, s kým sa to bil teraz naposledný Joshua, neviem, ale prehral, s Ursikom sa bil, tam by asi Joshua s Ursikom nedostali.
na to staré White Hart Lane. Určite ne. Ale postavili nový štadión, moderný štadión s dobrou infraštruktúrou a oni tam reálne urobili zápas Joshua Ursik a zarobili na tom pekné prachy. Jo. Je to tak? A to tak bude určite do budúcna. A to rovnako je zo San Siro. Všechny stadióny veľký to chtiej, ty nový. Je to tak, pretože vedia, že proste tie štadióny sa, vy si poviete, že teraz Spurs, keď sa pozriete na nejaké dlhy klubov, tak si poviete, ty vole, že Spurs dlžia vyše miliardy, hej, a si povieš, ty vole, tak to oni sú riadne zadlžení, že nie, čo tam robia. Ale ten štadión je naplánovaný tak, že on má reálne zarábať peniaze. Jo. A to je na tom, to je vlastne investícia, dá sa povedať, ten štadión. Ty sa zadlžíš, ale tam tie splátky sú urobené akože veľmi priateľne, a akože ten úrok a podobne, a ten štadión je fakt tak naplánovaný, že on bude zarábať. A to je za mňa brutálne. Takže tie štadióny nie sú len také, že tak máme prachy, tak postavíme štadión, ale fakt sa na to pozerá s tým, že ideme do zisku. Rovnako ako ten projekt Barcelony. Ten nakoniec stojí dvakrát viac ako mal, ale stále je naplánovaný tak, že má zarábať peniaze. A to je už celkom pekná investícia potom, keď ten klub si dokáže aj takýmto nejakým projektom a investíciou zarobiť na seba. Je to tak, je to tak. Morata na 95% prestúpi do Barcelony. To uvádza aspoň zdroj madridského denníka AS. Ten tvrdí, že s Juventusom bola dosiahnutá úplná dohoda. Útočník vraj príde do Barcelony na hosťovanie do konca prebiehajúcej sezóny a v prípade Atletika platí, že Barcelona bude mať po skončení sezóny opciu na kúpu. AS vysvetľuje, že pre Xaviho je Morata jedným z najlepších útočníkov na svete. Terén si na ňom cení jeho všestrannosť, pracovitosť a futbalové skúsenosti. Preto jeho príchod považuje za prioritu. Ak Morata skutočne prestúpi na Camp Nou, Barcelona podľa AS určite nerezignuje z možnosti príchodu Erlinga Haalanda. Odísť by mal Luke de Jong už teraz počas tejto zimy a v lete je plánovaný predaj Memphisa, pretože zmluvu má platnú len do júna 23. Aha, má také krátku smlouvu, jo, Depay. To mi príde trošku úledne, že by mal Depay iba dvojročný kontrakt. Blázinec, ne, to je blbosť. A my som ani nepodpísal na jeho mieste. Fakt má do 20... On má fakt do 23. Tak to je blázen, ne. Dvojročný kontrakt? Ešte kurva podepisoval... Fíha. A zase mu je teprve 27, no. A tak asi tam bude 2 plus 1, si myslím aspoň. Či? Asi jo, asi tam bude nejaká tá obce, no. Ty vole, podpísali hráč a už ho po roku musia predávať, lebo mu končí na druhý kontrakt, no. Ty vole, no tak to je dobrý úle, tak to som vôbec nevedel, že jo. Ale zase na druhej strane možno ani on nechcel podpísať dlhší s tým platom, ktorý má teraz. Jo, jo, to je taky možný, no, že dostal plat jako na 2 roky nějaký menší a že počítal s tím, že bude jako tam hvězdit a že pak dostane větší, no. Jinak ten Morata, nevím, či nějako to padlo, alebo stále se to drží, ta špekulácia? Hele, Laporta tam vyhlásil, že Morata zatím nic, ale neřekl definitivní ne, takže určitě jako to řeší. A... Ja čo som čítal, tak padla, že výmena Depay Morata, že to sa vôbec akože na to ani nerieši. To ani nebolo ani, jo. No to sa ani neřešilo, takže to ani ale ako nemohlo. Ale mediami to šlo jeden čas. Aha, ok, tak to som aj nezachytil. Ale co som čekoval u Fabricia práve, tak on tam dával, že teďka z hlavy hodne, ale on tam dával, že zatím to nevypadá a určite to není 95%, to ako v žiadnym prípade, ale podle mě se to nějakým způsobem jako řeší, ale myslím si, že je to v takové fázi, že prostě Fabricio ti tam dává věci, když už fakt jsou skoro done deal. Mm-hmm, jo. A ten Morata tam u něj proběhl, takže jako určitě se to řešilo, to jednoznačně, ale myslím si, že se tam teďka řeší, to je už jenom můj jako pohled prostě na to a myslím si, že se tam právě řeší to, že Juventus ale musí sehnat nějakou náhradu, že jo? Právě čítám vyjadreně toho riaditeľa Alemanyho, on je nejaký technical director alebo niečo také. A on povedal, že Morata deal, že Xavi chcel Ferrana a svoj darček, ktorý chcel, dostal. Takže ani to nejako nepotvrdil, ani to nejako nevyvrátil, ale...
Jo, on řekl, že jako nedostane, on řekl, že dostal Ferrana, no, a neřekl, že maraton ne. Tak nějak trošku naznačil, že to ale není jako priorita, no. Jo, asi tak, no. A ešte tu niečo vyskočilo práve, teraz trošku off, ale niečo s tým Lukakuom. Nie s Lukakuom, pardon. Behom toho, ako nahrávame, tak Thiago Silva podpísa nový kontrakt s Chelsea. Yes. Formalitka, no. A je aj nové info k Lukakuovi, už keď mám toho Fabricia. Že Chelsea nechce predávať, že Romelu neodíde určite v januári, ani na hosťovanie. A Tuchel bude jeho rozhodnutie komentovať zajtra. A že Lukaku dneska trénoval. Že asi to bude prakticky OK. Nic nového, to už sme všechno řekli. No. A čo sa týka toho Moratu, je to veľmi, veľmi zaujímavé. Asi, ale za druhou stranu asi Morata lepší ako ten Luke de Jong na tom hrote. Tak jako toho zase nebudem srovnávat s Luke de Jongem, že jo. Jako to je samozřejmě, že tam je lepší. No jasné. To není, ale to vtip, ale také je vtipné. Za mě je lepší i než Depay, ale mě spíš jako šokují ty částky, které za něj lítají, že by on měl stát 40 milionů, když mu je 29 a v životě nebyl hlavní útočník. A keď bol, tak to nenaplnil, to rozpráváme už asi 3 roky, no. No, to on je prostě jako náhradník, on je v pohodě náhradník, kámo, jakože dobrý do kombinace. Milionů, super, je výborný, jako náhradník je top. Víš, jako backup striker, bomba, víš, právě do kombinace dobrý, všestranný, všechno tohle souhlasím, ale není to týpek, na kterým postavíš tým, který má vyhrát titul. No, to je to bez šance. To je jako, že to prostě na něm nepostavíš, on ti nedá těch 25 gólů za sezónu. No, ty sleduješ Fabricia dost intenzivně, že tam se řešíš, že ho má Barcelona koupit? Ne, mělo by být jakoby hostování, ale s opcí. Prakticky podmínky, které jsou teďka pro Juventus, tak by měly stejný zůstat i tak, lebo Juventus tam má šílenou opciu. No právě, a ta stejná opce by měla jakoby zůstat. to bylo, já nevím, kolik ta opce přesně byla. 60. To bych kecal. Já myslím, že to bylo 40, ale nechtěl bych kecat. Já jsem za 60. Ok, je to možný, no. Ale prakticky ty podmínky by měly být stejný, co by měl v Juve, tak by měly být v Barce stejný. Což upřímně nechápu ani ze strany Juventusu, proč by se ho měl pouštět. Jakože, víš, jako mají ho na hostování do konce sezóny, tak proč by měli ho teďka dávat někam pryč? Jako já vím, že není úplně top, ale upřímně jako na hostování bych si ho nechal. Samozřejmě bych ho nekoupil, jo, není se magor, ale na hostování bych si ho nechal, doběhne smlouvu a v létě přinesu někoho nového, než aby teďka v létě, teďka se vlastně přišli o Moratu, a v zimě někoho narychlo scháněli, no nevím, no. Transfermarkt uvádza, že sa Juventus, je to iba Transfermarkt, žiadny zdroj, ale že opäť sa rieši Icardi do Juventusu. A to je proste ten deal, ktorý pro mňa sa udeje. Ja tomu fakt verím. Dávalo by to smysl, no. Tomu fakt verím. A kto by možno Juve sa zapojiť do toho Vlahoviča už v januári? Jako je to taky možný, jasně, právě, no, že třeba si řekli, hej, chcem Vlahoviče, potřebujeme dát pryč plat Moratu. Jo. Je to možný, samozřejmě. A v ten moment by to smysl dávalo, to jako jednoznačně o tom to. Vlahovič cenovka, mimochodom 60 alebo 80? 60. 70, myslím. 70? Nie, takže něco. To, co já si pamatuju, tak naposled říkal 70 ten prezident nebo někdo z Fiorentiny, ten, kdo tam rozhoduje o přestupech. Jestli prezident nebo kdo to byl, nevím. Tak to by mohl být právě. Práve ten možno dôvod, prečo sa zbaviť Moratu. To možný, no. A zase dôvod, prečo Barca chce Moratu, no tak fakt toho De Jonga sa asi chcú zbaviť teda. Tak ako ja to chápu, proč ho chtiej ako teď. To ako jo, ale proste ne za tú cenu, že jo, to je proste blázinec úplnej. Jakože Chelsea za ní dala nesmysl, Atletico za ní dala nesmysl. Kámo, ty si myslíš, že oni by tú opciu uplatnili? Určite nie. Kdo? No Barcelona. Ona by to neuplatnila, kámo. A to by byly hrozný magory, keby za 29-ročného strikera. No kámo, ale prachy. To už byly, jakože magory, když Atletico ho z Chelsea taky koupilo za úplný nesmysl. A já vím, že atleti jsou jako mimo, jo, že to jsou prostě hrozný blázni tam. Ale v Barse nejsou jako moc lepší. Já tomu neverím, kámo, že oni by to... Jako mě to logicky smysl nedává, ale když vidím vždycky přestupy Atletika a Barcelony, tak je možný všechno. Koliko bys si za něho dal ty nejvíc? Já bych ho nechtěl.
Já, dobrý, já bych ho chtěl do 20 mega max. Souhlasím. Ale to se neprodaj. 25. Toho neprodaj, víš co, to je nereálný. A musíš přičíst i k tomu, že on má velmi dobrý jméno, takže on bude i mít velký plat. To je taky další věc, já bych ho prostě nechtěl. A nemyslíš si, že tam může být, že ten Morata by mohl být nějakou součástí dealu s Griezmannem? Že by si jich v úvodzovkách jakože tak vymenili? Jo, asi jo. A protože, do toho bych upřímně i šel bejt Barcelonou. Protože Morata má, dajme tomu, 40 cenovku, dajme tomu, v nějakom světě, v kterém žiju. Griezmann má tiež 40, tak povedme, no tak my vám toho dáme, vy vám toho dáme a vytradujeme si to, no. Jo. To by mohlo byť možno nejakou takú, že súčasťou nejakej tej dohody. Hej, otázka, či tí atleti budú sa toho Griezmana. To je zase ďalšia vec. Na druhú stranu zbaviť sa Moratu je tiež fajn. Hej, takže, lebo komu toho Moratu predajú? No neprodaj. No neprodajú ho za takú cenu. Nikdy ti nebude, kámo. No, a pošlú zase niekam na hostování, že? No presne. Takže zbavia sa Moratu, síce im pribudne Griezmann, ale aspoň sa zbavia toho Moratu, no. To mi tak ako teraz napadlo, že to by mohlo byť nejaká tajná dohoda medzi týmito dvoma klubmi, že v podstate by to bolo ako keby zdarma, akože prestup. A tohle by mi třeba i dávalo smysl ze strany Barcelony. Já vím, že třeba Griezmanna by prodali za víc než Moratu, ale zbavit se jeho platu by je pro ně podle mě důležitější ještě. No a Morata pojde s platom určitě dole, kámo. Jo. Tam, akože on si nemůže dávat platové podmínky, jako si dával kedysi. To on sám musí vědět. No jasný, no. Právě, no. Takže jako... Ta výměna za Griezmana, je to možnost, tak tahle možnost by se mi i líbila a dávala by mi ze strany Barcelony smysl. Na druhou stranu, jestli je tady šance, že Atletico chce Griezmana, tak upřímně radši bych ho prodal a vzal jinýho útočníka za ty peníze. Jo, abych samozřejmě, byl úplně přesnej. Samozřejmě. Někoho prostě mladšího, víš? Na co brát typka, který mu bude za týden 30 zase? No jasné, samozřejmě, ale zase pracujeme s tím, že údajně ho Xavi chce, hej? Jo. Takže veľmi ma pobavila táto veta, že AS vysvetľuje, že pre Xaviho je Morata jedným z najlepších útočníkov na svete. Yes, tak Dembele je ale furt lepší jak Mbappé, že v Barcelone mají svoj svet. Jo, najlepší útok na svete. Yes. Ty vole. Mají tam ešte najlepší mladíky na svete, takže letos treble. Jo, skúšenie. Počili ho. Chilwell musí na operaci, sezóna pro něho skončila. 25-letý fotbalista se zranil 23. listopadu v utkání proti Juventusu a po konzultaci s lékaři zvolil konzervativní léčbu, po 6 týdnech ale musel zamířit na operaci. Tuchel o novém levém bekovi. Zkoumáme různé možnosti, jednou z nich je samozřejmě hráč, kterého známe jako člověka. Jo, a kterého jako člověka zbožňujeme, a to je Emerson, ale musíme to prověřit. Zraněný je i například Reece James, který má natržený hamstring a očekává se, že bude mimo hru až 6 týdnů, což je teda pravý back, ale dokáže zahrát i vlevo. A hlavně je to jeden z klíčových hráčů toho systému Tuchela. Jednak Chilwell, jednak Reece James, oni jsou famózní. Když se pozrieme na jejich staty, tak oni mají dohromady možno 10 plus 10, možno ještě viacej. To sú akože hrozný bombardéry. A teraz keď vidíme miesto neho, videli sme včera zápas Chelsea-Liverpool, ako tam tento Alonso horel. A povedzme si, na pravom wingbackovi Azpilicueta, no tiež to nie je žiadny závodník. Takže to je ten ďalší dôvod, prečo si možno už aj my myslíme, že ta Chelsea sa do toho titulu nezapojí. Proste Chile do konca sezóny out. No a James na 6 týždňov, a to je akože dlhá doba. To je hrozně moc a hlavně mu chvilku bude trvat, než se do toho zase dostane. Přesně to. A to může být klidně 2 měsíce. To nemusí být 6, to může být 8. To může být 8, 10. To jsou nějaké prvé tyto věci. Takže toto zás. No a co týká těch možností, tak já jsem čítal vlastně o troch možnostiach. Jedno je hosťovanie Dyneho, toto ešte asi preberieme. Potom je práve ten návrat toho Emersona. Tam je ale trošku problém s tým, že Lyon má na neho výkupku. Akože opciu. A myslím, že tá opcia je povinná. Takže tam by to mohlo byť trošku povinná, problém. Povinná, jo. Mne sa zdá, že pri Emersonovi je povinná, ale idem každopádne z brucha, ale každopádne je tam opcia na to hosťovanie.
A pokiaľ viem, tak on hrá v tom Lyone, čiže možno je tam aj nejaký predpoklad, že by si ho aj chceli nechať. Aha. Jo. A tak furt za niečo si môže niečo zaplatiť Lyonu, že jo? Za to stáhnutí. Jo, presne tak. To asi bude nejako ošetrené kontraktom. No a potom je tam ešte Madsen, ktorý hosťuje niekde v prvej lige. Aj o ňom sa špekuluje, ale to je asi až tá tretia možnosť. Vráťme sa ale k tej možnosti toho Dineho, ktorý sa vlastne s našim obľúbeným čašníkom Benitezom rozhádal. Dôvod ja popravde neviem. Ty si mi to včera povedal, že sa rozhádali. Ja som to ani nezachytil. Ne, to neví nikto, kámo. Oni sa proste rozhádali a neví nikto dôvod, proč. No, pretože Benitez kretén, ale o tom potom. No a toto by také bolo, že pre Chelsea asi že celkom zaujímavé. Na druhú stranu ten Dine, no išli by si do týmu, kde vašim súperom bude Chilwell ďalší rok? Toť otázka. Otázka je, jak sa vráti po zranení, že jo? Samozrejme. Ako prvý pol rok by mal určite miesto, by som povedal, skoro isté cez Alonza. No jasne, musel byť... Dine je fakt brutálny. Jako, hele, z pohledu hráče je to diskutabilní. Z pohledu Chelsea je to jednoznačná voľba, poďme do nej za každou cenu. No, za každou asi nie. No ne za každou cenu, ale tak ja to beru tak, že Everton stejne nehraje. Nebo ne, že nehraje, ale rozhádanej, koupili novýho beka a hrát nebude. Bude a nebude ani drahej, kámo. 20. Kámo, za 20 bych ho koupil, Ježiši Kriste, okamžite, vôbec bych nad tým nepřemýšlel. To je ani krádež za 20 miliónů, ako Dine. No len ako vravím, že pre toho Dineho je to také, že ako ideš do Chelsea, brutálny klub, víťaz ligy, má to všetko, ale potom práve o ten priestor, lebo vieme, že Dine, on sa vlastne nepresadil v Barse, nepresadil sa v PSG a pôjde teraz do Chelsea, kde nemá tú istú pozíciu. Mm-hmm. Je to také, vieš, že ako on, ako sa asi pýta si asi, že ísť trošku vyššie vo svojom tomto, aj keď možno už ten vhodný okamih na prestup premárnil, nejaký rok a pol dozadu možno, mm-hmm. ale ktorý bol pre mňa asi v lepšej forme. Ale, ale čo ja viem, ty vole, ten Chilwell je brutálny, brutálne podporuje ofenzívu, dáva góly, ako Dine má dobrú kopaciu techniku, o tom žiadna, ale ten Chilwell je akože brutálne produktívny, chodí z tej druhej vlny, zatvára tú 16-ku, dáva góly, no, ja by som popravil, keď do konkurencie Chilwella išiel, tak akože trošku... No a inom sorry, to skáču. A co ta varianta toho hostování prostě půlročního bez obce? No, ako, vieš, prečo by im to dávalo zmysel? Že možno, nie že možno o pol roka, ale že o pol roka tam už ten Benitez nebude. To je skoro istý. To je skoro isté, keď už ho aj nevyhodili teraz, pretože prehral s Brightonom. To by mohlo byť celkom také, ale zas ten Dine teraz bude pol roka v Chelsea. Jo, som tam. A potom sa vám zase vrátí do toho Evertonu. No buď jako, buď se vrátí, já si myslím, že nějaká obce, když tam půjde, tak tam určitě bude obce. Otázka je, jestli Chelsea využije. To by bylo pro mě pro Chelsea asi velmi rozumné rozhodnutí, jít do takéto no, nějaké obce. No takhle, upřímně pro Chelsea by bylo rozumný ho koupit hned. Protože u Dineho podle mě není otazník, on bude dobrý. No ale kámo, ale... já bych si nebyl jistý. Proč? No nevím, tak... Ako som už povedal, podľa mňa ten vhodný okamih na prestup už premárnil. Ja si myslím, že fakt pred tým rok a pol bol ďaleko lepší. Za 20 miliónov to nemôže byť špatný prestup. A ja neříkam, že kdyby ho kupovali za pade, což no, by ho rok zpátky kupovali za pade, kde by chtěli. Ale teďka jakože, kámo, za 20 mega to za mě nemůže být, to nemůže být špatný přestup, tomu nevěřím, jako to by tam musel úplně, že spadnout o 60% výkonnosti. Ako je to hráč overený Premier League, já nevím, já už jsem taky trošku přitom viac asi skeptický, no. Proč? Nevím, jako jsem už povedal, že podle mě před rokom a pol byl na tom daleko lepší, no, aspoň si to já myslím. No to jako souhlasím, ale no. Nikdy nehrál wingbacka. To je pravda, možná ale někdy dobře, prostě dobrý, to Chilwell taky nikdy nehrál wingbacka. To je zase pravda, no. A zase za tú 20, no OK. Ale ja by som osobne šiel radšej do hosťovania. V dnešnej dobe... Ja bych chcel hlavne z pohľadu Dineho do hostování, protože bych tam chtěl ten půl rok bejt a reálně a právě bych se chtěl dostat do té situace, co jsme řešili na začátku, že komunikace hráč trenér a reálně bych tam být Dýněm prostě, bych chtěl odehrát ten půl rok v Chelsea, pravděpodobně hrál v základu a potom si sedl jakoby normálně s Tuchelem a pobavil se s ním reálně o tom, že jak on upřímně vidí ty šance, že vrátí se Chilwell a půjde hned do základu, jakože bude on v základu.
A nebo jakože budu ta jednička. Já nechtěl bych slyšet taký to, hej, uvidíme, kdo bude lepší na tréninku a tak. Ale fakt tam, víš. Jako len zase na druhé straně Dyně by se možno připravil sám o nějaký dobrý kontrakt. Protože v Chelsea možno dostane trošku lepší zaplatené, dostane kontrakt na nějaké dlhší období. Chápeš ma? A tím, že vlastně on půjde na hosťování, tak keď mu nevíde to hosťování, tak půjde s kontraktom dole, alebo se vrátí do Evertonu. Chápeš ma? Že zase, když přestupí teraz, je to pro něho nějaká větší jistota do budoucna. Jako já s tím souhlasím, ale já prostě moc neberu v úvahu variantu, že by se neprosadil, víš, to je právě pro mě takový. Já beru jedno. Takže nevím, či zrovna pre Dyňho je to hosťování dobré. Za mě skôr pre tu Chelsea. Overí si toho hráča, bude tam nějaká opcia, áno, pozdává se nám, uplatníme ju a potom si to rozdá ten Dyně s tým Chilwellom. Ale v pozícii Dyňho, či ísť na hostovanie na pol roka do Chelsea, môže to byť výzva, ale ty vole, keď to nevíde, tak sa opäť vrátiš do toho Evertonu. Za mě to dává brutální smysl třeba. Pre Dyňho, jako... jo, hostovačka. No jasně, z brutální. Jeho pohľadu. Jasně, čistě z jeho pohledu, čistě z pohledu Dyňho, to za mě dává brutální smysl, že Chilwell tam není a nebude ten půl rok. A on bude mít otevřenou cestu do základu a pokud se tam neprosadí, tak OK, ale já vidím jeho kvality jako velmi, velmi vysoko a očekávám, že by se určitě prosadil. A právě si myslím, že ten půl rok může ukázat, jak moc je dobrý, že v Evertonu to nebylo vidět a může si naopak říct o větší kontrakt. Takže já to a hlavně bude mít mnohem jinou výchozí pozici po dobrým půl roku, víš, a kdy bude právě moc otevřít i tu diskusi on versus Chilwell, i platové podmínky a i kdyby se nedomluvil s Chelsea, že by třeba Tuchel řekl, že je bude střídat a on by nechtěl, tak by měl otevřený dveře někam jinam. Já tam vidím skôr tu věc, že keď se nepresadí, tak vlastně nemá jistotu. Povím to, že Everton nebude nechcený a to jméno bude mať pokazené, protože každý bude vidět, že po roka v té Chelsea... Ale kámo, nebude v Evertonu nechtěný. To by ten druhý back musel být úplný hovado. No, alebo možno on nebude chcet jít do Evertonu. Už naspäť, bude mať podrbané jméno a vlastně, jakože prestrelím, on nějaký kontrakt si samozřejmě najde, ale v úvodzovkách bude jakože bez kontraktu. A tak ten kontrakt Chelsea by už dostal teraz. A minimálně by tam byl jako ten Cower. Asi jako jo, jenom já si právě myslím, že jeho kvalita je mířit jakože, že prostě je tak kvalitní, že tohle podle mě nemusí řešit. A já, nebo takhle, já, jasně, může se stát cokoliv, jo, prostě jsme ve fotbale, tam se prostě dějou i občas. No, jako každý týden je o to jiné. Jo, prostě, ale já to tak, jasně, může se zranit a o ten kontrakt přijde, může se zlomit nohu, že jo, to prostě si jasně, no, jasně může to... stát. Ale já to beru spíš z toho pohledu, že být v jeho pozici, tak udělám takový rozhodnutí, že bych chtěl na to hostování. A zas na druhé straně, teda trošku potvrdím na tvoje toto, jak se pově, tvoju, ten nápad s hosťovaním, fakt možno mu ten pol rok vyjde brutálně v té Chelsea. Chelsea si pově, no tak máme Chilwella, že aj keď je po ťažkom zranění, my tam ideme s ním jako s jasnou jednotkou, na tu dvojku nám bude stačit, povím, ten Madsen alebo někdo. A Dyně si urobí brutálne meno a príde Newcastle, dá mu brutálny kontrakt a bude tam jednotka v Newcastle. Yes. To sa môže tiež stať, hej, tých scenárov je samozrejme veľa. Záleží od toho, ako by ten Dyně tam sadol tomu Tuchelovi. To je takhle, když budu ako úplne přesný a být Dyněm, tak ja jdu do Newcastle rovnou. Kašľať na Ligu majstrov, kašľať na umiestnenie v top 4, chce do Newcastle zbierať prachy. Jo, tak jako já bych šel upřímně kamo radši do Newcastle momentálně, protože... Prečo, kámo? No, protože tam ten plat dostaneš 100% hned raketovej. A dobrý, v Chelsea máš nějaký vyšší ambice, ale Ligu stejně nevyhrajou už teďka. A jasně, je tam nějaká šance, že vyhrajou Ligu mistrů, ale upřímně nějaká šance, že to znova obhájí. Ale kámo, si v Lige majstrov hráš ju. No. Jo, takže nejako, prečo by si ty si sám v hlave proste povedal, že no tak oni to neobhája, to si nepovie pre mňa žiadny futbalista. Mm-hmm. A ideš do Newcastle a čo keď zostúpiš? Asi jo, asi OK, asi jo, ale máš pravdu, no asi jo, ten půl rok ako OK, ten půl rok OK. Ale teraz akože podporujem tvoju myšlenku, že ísť na poročné hostovanie do Chelsea a potom zvoliť Newcastle, ktorý sa zachráni, to už je o dačom inom. Mhm. Hej, ale ísť rovno do Newcastle, tvrdý prestup, keď možnosť zostúpiť s ním, no neviem. No.
Jo, tak tam si dáš klauzuli, když se stoupíš, jo, to jako neřeším. No jasné, ale musíš hledat nějaký nový klub a pověš si, ty vole, tak mohl jsem být možno v Chelsea, bojovat o jednotku, alebo být jednotkou a ty vole, teda si hledám nový klub. Jo, to je, jo, to dává smysl. No, jo. Jako to hostování mě fakt jakože dává, to je jo. Pro mě asi nejlepší. Možno by to mohlo být, no, a i pro Chelsea by to mohlo být celkom výhodné, že keby ten Dyně fakt hrál zle, že se nechytil, že by to prostě ho nepodpísali a riešili by toho druhého ľavého beka ďalší prestupové obdobie v lete. Yes. Barcelona sa nedohodla s Dembele... Aha, to je tvoje, sorry. Barcelona sa nedohodla s Dembelem na nové smlouvě. Gerard Romero. Zvrat v jednání mezi Dembelem a Barcou. Francouzský křídelník nakonec neprodlouží smlouvu a po sezóně odejde zadarmo. Barca se ho pokusí prodat aspoň za symbolickou částku v lednu. Xavi Miguel, novinář a blízký přítel Xaviho. Xavi je z Dembeleho velmi zklamaný, protože mu hráč slíbil, že bude pokračovat. I když se trenér ještě nevzdal a věří, že z hráčské strany je stále prostor k přehodnocení. Poslední setkání Dembeleho agenta a Barcelonou je naplánováno na toto pondělí, aby se diskutovalo o jeho obnovení. Buď prodloužení uzavřou, nebo se ho v lednovém přestupovém období pokusí prodat. A co jsme brali, že Dembele je lepší jako Mbappé a že jasné, že ostane? No. A on si asi fakt myslí, že je lepší jako Mbappé, lebo já jsem no, čítal... No tak kámo, když o něm řekne, že je lepší jak Mbappé, jak mu nemůžeš dávat smlouvu jako Pedrimu? No, však pravda. Když má smlouvu lepší, než má Mbappé? Chce prostě ohodnotit své schopnosti. Jako já jsem čítal, že chce poriadně velké, asi to byly nějaké iba bulvárné samozřejmě věci, ale... Ne, kámo, já věřím tomu, že on bude chtít raketu. Ty, ale proč bych chtěl raketu? Tak kámo, on reálně jako fotbalově na to má, ale to, že on se zraní, kámo, to Jones se taky zraňoval celou kariéru a vino, ty vole mu to furt prodlužovali. A reálně vole byl 10 let zraněný a furt bral top plat. Jako já povím tak, že možná on chce raketu, ale nikdo normálně mu to nedá. Newcastle, jo. To je ten problém, víš, že Newcastle mu to právě dá. Za mě osobně, ak je Newcastle považujeme za normální klub s normálním vedením, tak mu to nedají. Daj. A být já športovým agentom Newcastle, tak těž mu vydám taký kontrakt, jako chce. No já taky ne, ale daj mu to. Protože no, tak, bude to meta. Ale tak potom to nesplňuje tu podmínku, co jsem já povedal, že je normální klub. No to ne, ale pro Newcastle je to meta. Je to, že hráč odmítl Barcelonu kvůli tomu, aby mohl jít do Newcastle. A na to reálně můžou tahat další hráče. Já vím, že z našeho pohledu je to jasný finance a tak dále, ale je to meta. To jakože v určitém pohledu, ne v pohledu samotného Dembeleho, ale v tom, že hráč odmítl podepsat smlouvu v Barceloně, aby mohl jít do Newcastle. Jako já bych Dembeleho zobral, ale dá se na tom jako marketingově to vytěžit tímhle způsobem, když marketingový tým Newcastle bude stejně dobrý jako marketingový tým Ezila. Já souhlasím, že já bych pod Dembelem asi těž v nějaké situaci Newcastle šiel, ale určitě ne, že bych mu dával jakože prestrelený plat. Ale já jsem tady někdy rozprával, že Dembele by mohl být zaujímavý hráč pro Newcastle. Jo, kámo, já ale s tím souhlasím. Ale kolik on má teďka plat? Můžeš mrknout, kolik má plat? Opět nějaké zdroje využijeme, jako budu přesně, nevím, ale Barcelona, Salaris... Mě zajímalo, kolik má plat, no. 2021, ty piče, my jsme už starý. Jo, našli jsme něco. Dodávám zdroj, ideme zo stránky FC Barcelona Latest News. Jo. Protože veľa tých zdrojov, len aby ste vedeli, že veľa tých zdrojov uvádza rôzne platy, jo. Jo, už to mám. Usman Dembele má podľa tohto zdroja plat na úrovni 210 tisíc libier. Týždenně, jo. Takže něco vyše 10 milionů. No, údajně. Prostě jakože mně se líbí právě to na to anglicky, že 210 týdně a věřím tomu, že to je schopný mu dát Newcastle. Jako 2 kila mu daj, kámo. Ale Barca už mu to nedá. Barca mu podle mě nabídne třeba 120. No, určitě je, tam bude. A to je jako já povím tak, že být v pozici toho Newcastle 150 by bylo asi strop, kámo. No, já vím, upřímně bych nad tím ale uvažoval být v pozici Newcastle. Ne konkrétně z Dembeleho. Já vím, že Dembele nemusí být úplně jakože nejlepší investice skrz ty zranění.
ale můžeš toho hodně vytěžit, že může se to stát jako takovej exemplární příklad, že i hráči z top největších klubů na světě chtějí jít k tobě. Přestože ten top tým je chce, to je rozdíl. Víš, že není to třeba, já nevím, ty vole, Sergio Roberto, který prostě tam nehraje a koupili by ho. Ale je to reálně hráč, o kterém se Barcelona veřejně vyhlašuje, že ho chce, že je tady lepší jak Mbappé a že ho chtějí podepsat. Ale potom ten hráč si vybere Newcastle a v tomhle si myslím, že by to mohla být jako meta pro ně. Fíha. Okay. Jako je to takový hodně, že není to čistě fotbalový rozhodnutí tohle. Čistě z fotbalového rozhodnutí bych mu určitě ty prachy nedal. Nikdy. No určitě ne, ale pokud to beru víc jako takhle, trošku si ohnu ten prostor. Jo, neříkám, že bych to 100% dal, ale hodně bych nad tím uvažoval právě s tím, ale musel bych už mít naplánovaný další kroky, jak to využiju a určitě by musela být naplánovaná i jakým nějakým způsobem jakoby kampaní na to a jako mediální, ne ta Mourinhova. A teraz si představ dlžku kontraktu, ako on bude chcieť. Prosím? No představ si ešte dlžku kontraktu, ktorú on bude chcieť. Logicky, on bude v pozícii, že on vie, že je často zranený. Mm-hmm. Tak on určite nepodpíše dvojročný kontrakt ako Depay. To ne. On bude si kámo minimálne štvoročný. A jo. Išiel by si v pozícii Newcastle do štvor alebo päťročného kontraktu s Dembelem? Kámo, nikdy. Upřímně, já bych šel do 3 plus 1 s tím, že bych mu dal radši víc peněz, ale 3 plus 1. Jakože víš, že když bude prostě hrát dobře, tak OK. Jako samozřejmě zase bych se to snažil vytáhat na těch bonusech, jakože to je jako otázka, jestli by to samozřejmě o tom měl zájem Dembele. Jestli by to chtěl vytáhat na těch bonusech, ale ty bonusy bych mu kámo klidně přestřelil. To já jsem právě říkal, že bych mu klidně úplně uletěl na bonusech. Že klidně, když bude mít formu, ať vydává, vole, 270. Chápeš? OK. Ale uletěl bych na těch bonusech, aby to bylo za výkony, ne za to, že je zraněný. Takže tak. Ale tím neříkám, že 100% bych to takhle udělal. Jo? Je to jako meta, ale... Já to uzavřem tak, že já by som hráčovi, který má velkou šancu, že bude opět zraněný a povím to další 3 roky úplně nepredajný a z hlediska finančního fair play bude velkou príťažou a na ihrisku nám toho veľa možno neodovzdá, nešiel. No, já s tím souhlasím s tím, co říkáš, pro mě velký otazník, no, asi není to něco, co, je, nevím. Lebo chápeš, ty právě, jo? Toroční kontrakt Dembelemu, který bude po prvom roku a pol úplně zrelý na utěrák, tak máš istotu, že on rok a pol bude ten Newcastle vyciciávať, on neodíde. Já vím. Ako Umtiti v Barcelone. A kto ho kúpi? No nikto. On bude vyciciavať rok a pol Newcastle. Mm-hmm. Je to tak, no. Já, hele, je to právě hrozně složitý. Já ani neříkám, že jo, no tohle je právě to je věc, kterou podle mě musíš řešit na nějakým dlouhodobým jednání, musíš mít připravený na nějaký dlouhodobý plán, jakým způsobem to chceš dělat a musíš vědět, co ti ten Dembele přinese. Pokud se budeme bavit o čistě sportovním přínosu... No on ti přinese velké věci, keď bude zdravý. Ne, ale o to mi nejde, to neřeším, on bude zraněný. S tím se musí počítat, s tím musíš v té analýze počítat, musíš počítat, že půl sezóny bude out, no, že kupuješ hráče, který bude ready prostě, dejme tomu, na polovinu zápasu za ten rok, odhad, a musíš s tím nějakým způsobem takhle počítat. A s tím samozřejmě čistě jako hráči bych ho nebral, ale s tím, co jeho příchod může vyvolat pozitivního u dalších hráčů, který se třeba rozhodují, jestli do toho Newcastle nebo ne, tak to už je trošku jako jiná písnička a neříkám, že bych do toho 100% šel, ale minimálně bych nad tím hodně uvažoval a no, minimálně bych nad tím hodně uvažoval. A další věc je, že on sportovně, když bude na hřišti, tak bude výborný. Keď. Jo, ale... Ale já s tímto keď už při těchto hráčoch... Já taky ne, ale jak říkám, nekoukám čistě jenom na tu sportovní. Z toho uhlu je samozřejmě to blbost, ale z toho právě pohledu, že ti to může přinést hráče, který by ti to možná nepřinesl. Ale myslím, který... že Dembele je také jméno, že by on byl nějakým lákadlom, kámo, to není Robinho. A ono nejde o toho Dembeleho, ale je to, že si řeknou, ty vole, jako mohl hrát i v Barceloně a jde radši do Newcastle. Tak to jsou ty hráči potom velmi jednoduchý. No jsou, však se podívej na Lukaka. Čakal, že to povieš. A nejak, že mne Dembele nepríde ako nejaké veľké meno, vieš, že by si ostatní hráči povedali, že ty vole, tak už je tam
Nevím, ten Robinho a... Jo, jo, ale jako, a... jako Dembele jako není, jako, že jako jednak on má furt jako relativně dobrý jméno, jako teďka nedávno... Kámo, on má hlavně dobré jméno u fanoušek Barcelony. Pro ostatních je memečko doslova, to se týká memečko zranenia. No to jeho, je, ale... kámo, jeho bráňa iba fanoušekovia Barcelony, niektorí samozrejme už iba. Ale akože pre ostatných fanúšikov, veď chválne napíšem do komentárov, ktorí nefaníte Barcelony, že ako vnímate Dembeleho. Ale to je, ako, to je asi nemyslím, že, talent, že lidi, co nás, jako ja si myslím, že lidi, co nás sledujú, nejsou objektivní skupina, u ktorých to môžeš hodnotiť. Protože to tak nejak beru, že když niekto pravidelne kouká na tyhle podcasty, tak nemôže byť úplný debil. No, jako víš, že někdo, kdo podle mě kouká na pravidelné naše podcasty, tak ti, já nevím, nepostaví ti Ronalda na křídlo, chápeš? No. Zatímco obyčej, jako dejme tomu průměrný fanoušek, to klidně udělá i dneska ještě. Asi jo. Já jsem o tom přesvědčený, víš, takže nemyslím si, že právě lidi, co následují, jsou úplně jakože, no ta jak ten vzorek, na kterým jako dostaneš odpovídající výsledek toho, co si reálně myslí fotbaloví fanoušci, protože následuje jenom malá hrstka fanoušků. Prostě. A ty si fakt reálně myslíš, že prostě ještě jakože považují ty lidi, jakože fotbalisti mimo jakože, pardon, fanoušky a mimo Barcelona, jakože Dembeleho za hráče, to celý svět ví, že on je non-stop zraněný. Jako jo? Právě ta nálepka tam už je, že je non-stop zraněný. Já s tím souhlasím, ale to je fakt pro ty úplně zarytý fanoušky. Já, kámo, já nevím, já si myslím, že furt jo, protože on přestoupí do Newcastle třeba a bude tam YouTube highlighty, že welcome to Newcastle. A ty videa budou mít raketu. No lebo tam budou samé ty skills prostě. No já vím, ale to jako také to funguje, že jo. Takže jako já si myslím, že může určitě mít a zároveň i celá ta situace, kdy mediálně, veřejně je to mačkaný v médiích, každý týden kámo třikrát čtu o Dembelem, o tom, jak ho Barca chce, jak je klíčový, jak je tady lepší, jak Dembele, jak je vole, pro Xaviho nejdůležitější hráč, jak Xavi skoro s nikým jiným si nepovídal celý týden a bavil se jenom s Dembelem a chodil spolu na večeře. A že počal 3 hodiny skoro na trénink. No a že chodí vole na trénink o 3 hodiny dřív. Takže prostě víš, že ono nejde jenom, to je hrozně specifická situace, že z normální situace bych s tebou naprosto souhlasil a jako jednoznačně bych byl na tvojí straně, ale právě v téhle situaci je to trošku specifický celý, no. A už to bylo takový, že skoro hotový, víš, done deal, podepíše novou smlouvu. Nikdo nečekal, že se neschodnou nakonec. Takže víš, že má to víc jako takových jako prostě no, stránek. No. Borec zohral 3 dobré zápasy z lavičky a už chce nový kontrakt. No. Lepší. Ale ostaneme teraz pri tých šialených peniazoch, by som povedal. Podľa viacerých zdrojov sa 30-ročný krídelník Insigne dohodol s Torontom a k zámorskému týmu sa pripojí v lete ihneď po skončení zmluvy s Neapolom. Zaujímavosťou je plat, na ktorom sa obe strany mali dohodnúť. Podľa BR Football, ale aj podľa Fabricia Romana, to je asi taký dôležitejší zdroj, si Talian príde na sumu 12 miliónov dolárov. Myslím, že Fabricio uvádza 10 až 11, nie som si istý. Samozrejme za rok. Insigne je v Neapole považovaný za klubovú, poviem to rovno, už legendu a v drese SSC odohral 415 zápasov. Dodám, že Insigne má myslím 29 rokov, ak teraz idem z hlavičky, ale jo. Myslím, že má 29 rokov, takýto plat asi nikde inde by mu nedali. Hlavne na 4 roky má byť smlouva, ne? Na 5, ja som čítal. Na 5 dokonce, jo? Na 5. Mne sa zdá, že na 5. To je neodmítnutelný. Ako. To proste neodmietneš. Sice Insigne by bol hráč, ktorý, ja som mu to niekde rozprával, že za darmínko by si možno mohli splniť taký sen do Barcelony. Že pre mňa by tam bol hodne kvalitný, ale za 5-ročný kontrakt dokopy na nejakých 60 miliónov asi neodmietneš. No. To je kámo úplne neodmítnutelný. Akože to nejde odmítnúť z tohle. To je niečo ako keď Marek, že prečo mal vtedy odmietnúť to Japonsko či Čínu, či kde to bol. Jo. A hlavně ještě navíc ta Amerika, to bude super život, víš, pohodlné. No, Toronto, pozor, Toronto ne, to je zima. Aha, ok. Tam vidí asi len o té prachy. No, ale i tak je to super. Teda dúfam, že v Toronto je zima. Kdyby mi někdo kámo nabídl 12 milionů euro ročně, tak dělám, co chce. Na 5 let jsem jeho. Ale po 12 nejdu. 12 milionů euro ročně. Pozerám na tú klímu v tom Toronte, no. Teraz píše, že majú 20 stupňov, no tak neviem, či tam je zima, ale kámo, to je Kanada, proste Otáva, tam bude kosa určite. No jasne, ja som zapomňoval, ja som bral MLS-ko automaticky, že je to USA, tam sú i Kanadiani, no.
Ne, tam je určitě zima. No ale v klidu, kámo, 12 milionů eur ročně, let's go, jdu si koupit novou bundu. Na nové boty. A rukavice. A šálně? Vzal bych nějakou. V klidu, tak chill. Dáme si bundu, šálu, čepici, bude v klidu. A komete... Nikdo... to povedz. No, že on je stejně jako malý, takže si veme jako velkou bundu a tam nikdo neuvidí. Kdo tak a velký, něm... a velký dres. Yes, yes, yes. Tam bude unikat. Len dodám, že neviem, aká teraz je počasí, ale 22 ukazuje, že dneska majú mať v Toronte, no tak to nie je úplne, nie úplne v prdeli, krásnych 22. Neviem, čo tam je síce potom v zime, keď majú zimu, či tam je potom minus 35, ale tak to by už na Dinci nejako odcestoval, keď tak. Yes, tak sa zraní jak Neymar. Neymar jezdí na karnevaly a... on sa nakorčuli, jak zraní. Yes, on bude jezdiť, on sa zraní, aby mohol bejť doma, aby nemusel chodiť ven. Jo, zlatá Itálie. Yes. To tak, takže Insigne jednoznačně let's go. Přeju mu to. Já samozřejmě bych ho radši viděl v Evropě, že jo, ale kámo, takej plat na 5 ale let. Ale my na to pozeráme tak jakože triezvou hlavou, kámo, to neodmětneš takovou zmluvu. No jasně, že ne, to v žádném případě, to ani bych neuvažoval na odmítnutí. Kámo, a nepovím, keby mal doteraz nějako v tom Neapole zarobené, ale určitě tam nemal nějaké brutální, jakože určitě mal krásné peníze, hej, ale z fotbalového hlediska, hej. Jo, jako to je jasný, no. To... Takže asi tak. Tak, Conte si je jistý, že Lloris prodlouží smlouvu v Tottenhamu. 35-letý mistr světa, stejně jako Mario Götze, kroutí v Tottenhamu jubilejní 10. sezónu a zatím si na své konto připsal 393 startů. V probíhajícím ligovém ročníku jich přidal 20. Jsem si jistý, že během hodně krátké doby se povede najít řešení, protože Ugo miluje Tottenham a Tottenham miluje Uga, nepochybuje Conte. Jo, Lloris prodlouží, asi to je taková info, že asi jo, proč ne? Čemu se směješ? Já jsem si to tak představil v hlavě, no. Že keď budu mistrovství světa každé dva roky, že my keď budeme natáček rozkecáno alebo nějaký jiný podcast, no. Tak budeme často hovorit, že 30-ročný mistr světa, 15-ročný mistr světa, 18-ročný mistr světa. Vieš, teraz to je raz za 4 roky, takže tých hráčov nie je až tak veľa, ktorých sú mistr sveta. Yes. Ale ty vole, keď to bude každé 2 roky, tak to bude mať čo robiť. Tak si viem, že kde by niekam přestupoval teďka Adil Rami. Když si říkal, mistr sveta, momentálne hledá nový klub. No, a tak to bude každé 2 roky. No kámo, počkej, až bude přestupovať Lenglet. Bude mistr sveta hledat nový klub. Ty vole, kámo. A neviem, jestli Umtity neboli v tej nominácii náhodou, asi ne, ale viď. Určite. Myslíš, že tam byl? Umtity na MS? Kámo. Legend. Fakt myslíš, že tam byl taky, jo? Na zdravě, ale ano. Kámo, tak to si nejsem si, počkej, já to jdu zkontrolovat, já si jdu pojít, jestli má mistr světa. Kámo, Umtity hral základ. Jako fakt? Jako nevěřím, že Umtity nebyl na MS 2.18. Počkej, trofeje, jo, má tam, hele, World Cup. Jak tam svítí, ty vole. Kámo, hral základ určitě ještě. 100%. MS 2.18, World Cup winner. A koľko má tam zápasov? To som nekoukal, ja tady jenom koukal na trofeje. Ja ti to hneď zistím. Kámo, určite tam má základ. Ty pičo. Tak on to tam drtil. Niekom, ty je veľký pán. Inak Transfer Market ukazuje 77% šancu, že Umtity pôjde do Newcastle. Okay. Tyjo, tak to bol riadny kretén. Keď oni pôjde takýmto smerom, tak pán Boh ich ochraňuj. No, to asi ono. Kámo, Volka 2.18. 90 minút, pravidelne. Kámo, on tam normálne sú... On dal ešte presne, on dal ešte gól Belgicku v semifinále. Na 1-0, kámo. Je to tak? Yes, klíčovej. Klíčovej tam bol vtedy. Ale to je jedno, kámo, o to nejde proste. Nebo tak jo, kámo, víš co? Ale jo, je to klíčový, že ho dal. Teďka, když budem říkat jméno Umtityho... Tak budem říkat, že to je ten, kdo dostal Francii do finále a pak to vyhráli. Gólem. To je dobré, to je dobré. Yes, takže Umtity, ten hráč, který dostal Francii do finále mistrovství světa 2018. 2018. Treba vždycky povedať aj rok, lebo teraz tých rokov bude pribúdať. Tak yes. Treba už vždycky upresniť aj rok, aby sme vedeli, že v ktorom roku vlastne ich tam dostal. Jo? Je to tak. Takže on se přidává se ke GC-mu.
Nejenom, že je mistr světa, jako Adil Rami, ale je i hráč, který dostal Francii do finále mistrovství světa 2018. A tak dodám, že Joris, který podpíše kontrakt s Tottenhamom, je kapitán, který vlastně vyhrál mistrovství světa, čiže on dvihol tu trofej jako prvý. Jo, ale kámo, Joris je dobrý, z něho bych si prdel nedělal. Jako jo, to on tak vravím, že on byl kapitán. Yes. Škoda, že nebyl kapitán třeba ten Adorami, to by bylo lepší, nebo Lenglet. Mm-hmm. Ale zrovna Joris, kámo, je fakt dobrý, jakože z něho bych si prdel nedělal, pokud... ale jako Getse s Umtitim, tam bych to klidně pouštěl. Ale dodám, že Usman Dembele je vítěz mistrovství světa. Tyhle těch Barcelonech má hrozně veľa těch majstrov světa. Tam. Však oni tam to mají vždycky takhle, tak mistry světa jsou v týmu roku vždycky, tam jsou nabitý. Mají Golden Boye. Mají Golden Boye. Ty vole. Neodpustí si to nikdy. Musíme to aspoň jednou v podcastu. Ale teďka někdo, kámo, teďka jsem četl komentář. Já jsem teďka jak byly Vánoce, tak já jsem klasicky nic nedělal, že jo? A vlastně ještě do dneška jsem nic neudělal. Já jsem dneska začal. Hej, no, to já začnu zítra. Zítra odpoledne. Ale spíš o co mě jde, tak jsem si hrozně málo čtu komentáře právě, ale teďka právě přes ty Vánoce jsem jako začal si koukat, co tam lidi píšou a jako hrozně jsem chcípal u těch sestav. Tam u těch sestav tým roku. Jo, tam byly hrozně. Dybala Univerzál. Dybala Univerzál, ty vole, Rabiot hrál tam za Francii na pravém křídle a takovýhle jízdy. Jakože, hej, bomba, úplně. Já jsem ti posílal spoustu těch komentářů, jsem to opět chcípal. No ale teďka u nějakých z posledních podcastů jsem právě, myslím, že to bylo nějaký rozkecáno, tak jsem, ne, to byl podcast Barcelony, tak tam byl komentář nějakého týpka, že právě, myslím, že tobě se omlouval kvůli tomu, že si nadával na Pedriho, nevím, proč se omlouval tobě, když na něj vždycky píčuju já, ale... Já jsem kritizoval, že je Golden Boy, já jsem povedal, že podle mě si to nezasloužil, ale já vždycky povím, že Pedri je velký talent, lebo to jsou prostě fakty, on je velký talent. Tak to je jasný, tak to je nám všem jasný, že je a to vám jakože seriózně, hej, teraz žádná strana. Velký talent, ale za mě prostě nemal vyhrať Golden Boya. No, a to přesně tam někdo právě říkal, že někdo, že se s tebou prej hádal o to, že Pedri měl být Golden Boy, ale že teďka s odstupem času jako to jako rozhodnutí chápe a že se jako zpětně omlouvá. Tak jinak jsem cenil jako sebereflexy a zároveň to bylo s tím Pedrim, že třeba už postupně fanoušci Barcelony si to jako uvědomují, ale jakože asi jich nebude moc, ale ceníme i tu menšinu. Tu tichšiu menšinu povím, ta hlučnější. Tak, co jak naši hluční sousedi. To myslíš si ty, jo? Mhm. No. Tak ty, keby byli hlučnější, tak ty mi nemohl podat pol slova nikto, no. To ne. Ale je jich málo. Je to tak. Ty tři tě nerozčílí. Jo. Čtyři aj s tím jedným fanušikom v USA, čo nosí dres Sterlinga. A jo, vlastně já jsem zapomněl, ty vole. Ne, už pět, kámo, vlastně. Teď já jsem viděl toho jednoho týpka na zahradě. Jak jsem říkal, že jsem šel okolo, že jsem poprý životě viděl někoho, kdo má na sobě dress City. A myslíš, že byl fanoušek, alebo on dostal to nevím. Nějak na blšáku, nebo si chtěl zjít něco na zahradu, no. Aby to mohl ušpinit, no. Tak no, právě. Pojď tu tému, to hezky nabijeme, téma United. To bude hrozná jízda. Zase já, kámo, dneska všechno moje. Je to tak? Gabča ti pridala po sviatkoch, že by si trošku schudol z toho, že by si schudol z toho šalátu. Ty vole, toto je vzkaz Gabče. Mohla by mě přestat přetěžovat. Jak Bruno. Budu přetížený jak Bruno a pak začnu hrát na křídle. Přetížený jak Pedri. Ne, asi přetížený jak Pedri, no. Vyhrát Golden Boya. Ty vole, si zkrátím dovolenou. Ne, to ne, já si ji prodloužím, já si nechci zkracovat, ty vole. Takže nebudu Pedri. Okay. Rangnick oficiálně potvrdil, že Cavani se trvá na Old Trafford. Eddie dobře ví, že mu nedovolím odejít. Potřebujeme ho, i Eddie si jasně vyjádřil, že zde chce zůstat. Raději bych zde měl ještě jednoho Eddieho. V posledních týdnech jsme spolu vedli několik rozhovorů, pravděpodobně jsem s ním mluvil nejvíc ze všech hráčů. Od prvního dne jsem mu jasně řekl, že je pro mě nesmírně důležitým hráčem. A to asi dokazuje poslední zápasy, že Eddie hrá 90 minut, či? Jo, jakože mně se nelíbí, že já Eddieho miluju, tam, na tom se nikdy nic nezmění, když jsem na něj měl dneska úplně nervy, jak nepřihrál Sančovi, jak jsem málem to tady rozmlátil. Je to tak? Trošku jsem se rozčílil. Potvrdzujem. Chtěl jsem mu ostříhat vlasy. Ani vám nepovím, ako ho nazval. Bude no, to vulgárné slova. To já si ani nepamatuju, protože padly třeba čtyři. Mm.
A nebylo to vlastně na Sanča, ale bylo to na Greenwooda, že tam Greenwood mohl jít sám na bránu a on to tam střílí. To bylo Greenwoodovi, Sancho neprihal Ronskovi pre zmenu. Jo. Přesně, ne? No, tak to jsem se trošku rozčil, ale Cavaniho, jakože Cavani je prostě, já ho miluji, on jako to co dělá pro tým, já prostě on je král. Ale určitě bych nechtěl druhýho Cavaniho v týmu a jako upřímně mě u Cavaniho, teďka se zhoršuje můj pohled na Cavaniho, ale Cavani se to vůbec nemůže. A to je to nejhorší, co se děje a já nechci, aby se to dělo, ale děje se to. A děje se to kvůli tomu, že prostě kvůli němu, že on hraje v útoku ve dvoučleném, tak Bruno nemůže hrát na desce a trpí ním celý tým. Takže já vím, že bych to neměl mít a nechci to tak mít tenhle pohled, ale prostě jak já ho tam vidím, tak mám nervy, protože chci vidět Bruna na desíce. A zase neviděl bys tam Cavaniho, bude tam hrát Rashford. No já vím, ale teďka jako je tam ten Cavani, no, takže a už jenom to tvrzení, že potřebujeme druhého Eddieho, tak mě úplně vytáčí, protože vím, že to znamená, že Bruno bude utíkat na křídle s Wan-Bissakou. Ale on to podle mě skoro myslel nějakým herným přístupem, alebo něčím takým. Jo, a to úplně, jako Cavani je hráč k nezaplacení, jako jeden z největších profesionálů, miluji jeho nasazení, jeho chuť hrát, všechno, je to... Jsem hrozně rád, že do United přišel, když nedal moc gólů a tak dále, ale. Na to podle mě, koliko dohrál, dal těch gólů hodně. Jako dal jich OK, ale jako prostě na Cavaniho jako upřímně já nedám dopustit, i když teďka je s tím prostě problém, kurva. Ale to není jeho vinou, to je vinou Rangnicka a vinou systému. A budu ho mít určitě radši, až v United, jako po sezóně, až v United nebude, tak na něj budu hezky pořád vzpomínat. Jo, hodně hezky, kámo. To myslím, že každý fanoušek na Old Trafford bude vzpomínat na Cavaniho dobře. Je to tak. Takže Barcelona, lebo vlastně to je taký ten důvod, že se řešila ta Barcelona. Jo. Já úplně dráždí v nose normálně z toho fotbalu. Hrozné. Mm-hmm. Liverpool bez... Čo? Z toho fotbalu, to říkal i Roman Bednář. To to je. Víš, jakou udělal oslavu? Ne. To vůbec nevím, to je. Český fotbalista hráli v Premier League. A nevím, jestli v Premier League nebo v druhý lize, ale myslím, že i v Premier League. A v druhý, ale určitě. A Roman Bednář, a on udělal oslavu, že dal gól, klekl si k tý, k postraní jakože čáře a začali jako šňupat. Jo. Víš proč? Jo. Protože u něj jednou našli drogy. Jo. Tak to tak dál, vole. Na pána. Je, zkušeně. Na Diega. Na Diego, yes. Takže já taky ho určitě škrábalo v nosu, jak tebe. Já mě hrozně škrabe, ty vole, hrozně. Jo? Počkej, až dáš gol na nějakým tom, na nějakým fotbalku, jo. Tak musíš hledat. Ty vole, já jsem hrál na Silvestra fotbal, já jsem myslel, že tam odpadním skoro, však já vůbec nevádzem běhat. Na Silvestra, kokos, mě ty zešlo bej blbě, ty vole. No, mě to vůbec nevádzem běhat, ty vole, borci 18-19 roku, ale hrají to pravidelně kurník šopa, tak ho tam běhají jak blázni, já to mám běhat starý chuj. No, kámo, ty mluvíš o běhání, mi se reálně ale udělalo blbě, jako bez prdele mi je teďka blbě, ale pokračujem, dáme poslední tému, jenom rychle, mi je fakt blbě. Liverpool bez posil, Fabrizio Romano, Liverpool nekúpi někoho na pár měsíců len preto, lebo Salah a Mane idú na Afkon. Ak někoho kúpia, musí to byť někto jako Diogo Jota, jeho celkom podarený nákup. Hráč, ktorý nestojí obrovské peniaze a splňa klopové požiadavky. Ak někoho takého najdu, tak pôjdu do toho. Prioritou je krídelník, páčia sa im hráči ako Rafinha z Lícu, či Danjuma z Villarealu, ale je veľmi komplikované ich získať v zime, logicky. Minulé leto má v tom Liverpool jasno, kúpili Konateho a čakali, či sa naskytne príležitosť nahradiť Wijnalduma a Shaqiriho. Vzhľadom na šialené prestupové čiastky sa rozhodli začať sezónu s aktuálnym kádrom. Nebol by som prekvapený, ak by to bol taký scenár aj teraz. Hľadajú neustále vhodných hráčov, uvidíme, čo sa stane. To vlastne povedal alebo napísal Fabrizio Romano. No a jo, tak to je asi zjavné. Rafinha z Lícu by bol skvelý nákup, ale no, Líc ho nepustí. Na to zabudnite. Ja som dokonca čítal, že o Rafinhu má veľký záujem Bayern Mníchov, takže tam by bolo len o tom, že ako sa rozhodne, samozrejme. No a neviem, ak niekto príde, pre mňa to bude nejaký ten Salzburg style asi, no. Minamino a podobne, no. No a Liverpool, ako sme už hovorili pri tom City, či kde, že trošku utrpia borci, no. Trošku viacej asi. Určitě budou ztrácet, no. Nepříjemný. Jako ideální by pro ně bylo vyřešit to hostováním.
Ty, ale koho? No nevím, tak někoho, kdo nehraje v top klubech. Do toho klovně, pohodě. Proč ne? Nevím. Půlroční hostování, kámo, jakože. Sice na druhé straně už kupovali tak toho stopera, ne? Jak se volá? Kabaka. Yes. No, pak možno ano, no. Proč ne? Podle mě teďka jako nikdo nenapadá, ale nevím, kdo jako nehraje v těch velkých týmech. To ani já. A to musí být taky specifický ještě hráč, to nejen tak, že někdo, ale... No jasně, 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 no. Teďka mě jako nikdo nenapadá, ale myslím si, že bychom jako někoho našli. Jo, asi jo. Je to tak? Tak dneska všechno. Díky všem, kdo koukali. Brzo bude podcast, o Chelsea budeme nahrávat. Poslední, teďka co bude? Jo, len se musíme dohodnout na dátume. Yes, yes, takže pořešíme datum na Chelsky. A vidíme Chelsky se příště. Chelsky Bus Company. Je to tak? Tak jo, mějte se všichni tak, jak chcete. Zdravíme Lukaka a vidíme se příště. Pa. Čau.